go. Kolikátku jsi tam měl? No to děje 130. Tak to kup znova. Takže my vás vítáme u dnešního livestreamu. Stavka přišel za 5 minut 12, spíš za 2 minuty. Konfiguruje kombajn. Je tady Kouba, tak ho přijde, je tady ještě David s náma. Stavka, chlapci, pozdrav ty. Ahoj. Ahoj. Ty jednou tohle. Já jsem to koupil dvakrát. Jo. Asi. Ještě vlečku. Ty vole. Já nemůžu ani běžet. Mně se dneska seká den asi, ty vole. Tak, okej. Okay. Kde je ten druhý? Tady máš rovnou. Půl hodiny! Tak! A je tam, hned od začátku. Druhá lišta nepremává. Jedeme na bojový soby. Už najdem tak do prdele teďka. No, tak moment zatím ne, no. Nebudu si ten traktor mejt. Zdravíme všechny. No, teď která je která? Myslím, že všechno seká, kurva. Trefil jsem to. Jo, trefil jsem tu, ten na tady pilo. No jo, Bažante, tak dobrou chuť, Bažante, to si dáš, to bude výborný, to bude výborný. Prdeli, já to se... Kup tu jednu lištu, já zoberem a kup potom. Počkaj.
Tak počkáme jo, ještě jo, na lidi, se na lodi, zdravíme všechny, doufám, no. Že to běží dobře. Můžete mi zatím dojít uvařit. Přesně. A jich dostane čouda. Mám docela hlad. Neznám to, máme to, neznám. Máme tady 670, ano, správně. Nazdar Red Bulle, čau Pino, čau Savko, čau Davide a Koubí, který mu ujel vlak. Jo, tu. Vozí, ty vole. Nás odhalovaj záclonkový člen 7 měsíců, ahoj. Vozík bol. Jo, je to danej, jo, dobře, jo, mamo. Synkání skliče, neuslyšíš. Je to v popisu, co tady za mapu kvajzy. A i rádio hraje na hovno. Ano, správně, správně. Tak. Šouzanku, co? Zdraví pane Dorta, Vojto, ahoj, ahoj. Tak co chlání, kolik máte už prodaných voněvek společných? No ani nula. Nevím. Ne, to ne, nula ne, ale... Ale není jich tolik, zase kolik jsem si myslel. Tak. Hláška moje zní, právě sledujeme 24 lidí. Děkujem, ano, správně, zdravím všechny, zdravím všechny. Koukej se jinam, kurva. Jo, dobrý, ano, pardon, já se tady, jak si namažeme, ukážeme si návod, jak si namažeme podvozek na návěsu. Ty namaž třeba aj hovno. Zdravím všechny, zdraví Jirko, Karleci, ahoj, ahoj. Kuba, já jsem ti říkal, že to je v popisu, co to je za mapu. Mně už nejde ani video, ty vole, to je. Ne, nevím, je, Pavle, jestli bude stříhat Mira, nevím, ne, já nevím, nevím. Když říkáte to chvíli, tak napiš na Spinarfan, jestli mají zájem o kolik voňavek a pak se napíšem. Savku, máš tlaky? Jo, a jaký? Ale v lidě nemám tlaky. Já se ji připravím. Ne, kurva, to není možný. Jo, jo. Tak co, Savku? Není tady, vzal roha. Tyba, teď se odepne. No jo. Přesně, když jsem nechtěl. Tak já se vám musím podívat, Jirko. Jo. Chci si koupit tvoji mojavku, ale nejde mi tě napsat na Instagram. Musí ti napsat na Instagram. Tak jedem už. Pozvánka na tvůj Discord vypršela. No, to pak dáme obnovenou potom pozvánku. Tak jedeme, nož, jedeme. No já jedu dopředu. 166 metrů, to je hodně, no. Jedeme, jedeme, hoši. Jo, mě se dneska seká svět, ty vole. No mě taky, povídejme o tom. No ani se mi tady hejpe o stromeček. Přesně. Tak. Teď jste zase 7 lidí, vidíte tady, dejte like ando, ještě jestli jste nedali. Dejte like ando. Já ti na... A je. Ulice už mají bariéry, vole. Hmm. Dobrý den, můžete z té procházce jít do píči! Pane Kubič, vy už máte být tady a ne psát do komentářů, vlastně sedíte na hajzlu, že jo? Počkej, jdu blbě. To what? Jsem si zamyslel. Tak můžeme jít na tu pšenicu nebo? A to je asi jedno. Já jsem se zamyslel. Já ti na tutoriála šedery ne... Jo. Já ti tutoriála šedery nedám, protože by to jí dával Kubič a já vím hovno, jak se to dělá. To jsou ty šadery. Oh no. Nevím, co to je, ale uráží mě to. A rádio taky hraje na piču. Hraje někdo z vás na volantu, možná David, ne? Já no. Já na ručním volantě. Koubíš se v kedě sere na to, že jsi na záchodě? Ano. Ne, sereš ho ty tak, proto sere na hajzlu. Tak. A za chvilku tam půjdu aj já. Kurva. Já se jako jsem měl kebab, tak tam půjdu za chvilku taky. Prdele,
Těm jedem, až mě píče všechno zelený, vole, tak já vám nevím, chlapci. A neboj se, nic není tak černého, jak se zdá. No, jedem na zelenou, pohodě. Neboj se ničeho, už nic. Děkujem, Orava, za 5 euro, děkujem. Jsme bracháči, Tome! My jsme to dokázali! Vyšle! Postiženej. Já se dívám, jako. Nazdar, Kubič. Nazdar. Hledám seznamu, víš, jak se vůbec jmenuje. Co kecáš? Já jsem čekal, že dostanu pomrt, vole, a to asi až po streamu, vole. Na co? To za nic, no. To on fetuje? On je asi na tabletkách. Asi jo, no. Ne, no, tak dobrý. Jinak zdravím všechny. A je to farmářské populární hry. Ano. Ano, a jakoby takhle, jestli chcete někdo návod na komplet, shadery, instalaci, cokoliv všeho, tak si napište prostě na YouTube Jankus shadery, jo. Sice to je polsky, ale je to docela dobrý. Je to docela dobrý. Vám tam prostě v odkazu, tak vám tam vyhodí normálně na stažení ty shadery, dokonce i ten návod, jak si ty shadery instalují, kdyby náhodou. Tak. Takže polský shadery. To tady rozložte na ty louce asi, no. No, Koubič než přijede, tak ho namlátíme a pojedem domů. Jo. Tyve, ty silnice. Tyve, v tom Kochánově, v té okolice, tyve, mají ty silnice na píču. Hele jo, uklidni. To tady je ještě hezká, to v reálu je horší. Zdravíme, Radku, ahoj, zdravíme. Tyve, to je doprovod na Viliš, prděl. No tady, tyvo, David, ví. Dámeš tebou, bych ti na výtah z toho a mrdnul bych ti do kebule, vole. Čau, co můžu dělat? Tady doleva, David ví, kamaj, my jsme domluvení. Jebe, David ví, ale já nevím. A tak se říct, za Davidem, ne? To jsem ho předjel. Nepředjel, já to vidím. Ty vidíš hovno. Já nevím, budu vynášet ty bojový soby, Koubič. Jestli pojď, tak můžeš taky klidně jako odvoz. Fakt jo. A nebo sem přijet z diskáče a pak to vypůjde schovat rovnou. To mě zajímá, co teď vymyslíš. Ano. Aha. Pěkný večer přeji. Martinu, ahoj, ahoj. Zdary je spůrně, to jsou výhledy Herkot, že? To jsou ty talenty ze Slovenska. Ale víš, oni ví, proč to tak dělají, chápeš? Oni to mají vymyšlený, nebo nemyslí si. Já koukám, že to mají vymyšlený. Oni tam nejsou blbí. Tak mi napiš, Jirko, na Spinar Farm, no to je jedno. Jedno, když si k hovnu čukneš tak nebo tak. Jsem se naučil. Ty vole, větší pole tam neměli? Ty to je malý pole! Pičo, to jsem tak málo dal z toho cítit tu ironii? Tak promiň, máme pomalý internety dneska, ještě to ke mně ten vtip nedošel, vole. Koukám, to je doplavený, kdyby to zůstalo včera, vole, že to je jedno. Polibná prde, daňku. No počkej, jak to spustím teraz? Já, to ještě já bych dal lištu dolů a jel bych. No ale nejde to. A ještě pust mladičku. No to musíš myší, ne? Jo, to musíš myší. Jo, to musíš myší. Tak reálně. Jak to s tím cuklo? S tebou to cuklo jak s pavijánem. Hele, musíš prvně pustit mladičku, pak lištu. No a to jak to spustím? Tak mě půjď, já jedu. B, hele, normálně, ne, já přepneš si na kombajn Bčko dáš, přepneš si na lištu zase Bčko a myší si dáváš tutu. Jo. Ví, on jenom byl u odvozců, tak mu to neví. Já zapomněl. Já taky, vole, je ten joystick taky nějakou kam blbne, vole. Já koukám, víš, už nějaký. Prodleva. To než tam dolů, tak vole skončí stream, vole. Aha, koukám, že mi v těch slovejch bobek jedeme i Formule 1, vo. Davide, na ztráty, jo, na ztráty. Tyve, jedem šestý, bambulo jeden, tyve, ty jsi ještě tady velká jedna ztráta, vole. Jako mám i strik. Zhasni, ne?
On si diletuje sám podle výkonu, ale... No já jsem ve 120%, tak to asi nediletuje. Zdravím vás pane Daniele, ahoj, ahoj. Čest práci Jirko, ahoj, zdravíme, zdravíme. A víš jo, blikej. Kombajnéři, družstevníci. Mám hlad. Tak se nevím. Jo. No a čeho asi? Nevím, tu jak to je Milan, vole, jestli nejsi schopnej, vole, vzít jídlo. Co tak... kecáš, vole, já se najedenej, vole. Úplnej čurák, nebo jo? A ještě mám sekanou, vole. Víš, já jsem, vole, o 5 minut dřív, jak ty? A ten kovin, no jo, no, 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 no. Ne, dobrý, ale tak to já si jdu dát nohy nahoru, tu tady budováno, jsi na mlátí bunkru a... Tak je to celý. A je to jako na stream, co? Mě se dneska určitě nechce makat, víš? Vůbec se někdy chtěl, co? A tak nejezdí potom, pohy! Já piju. No, to vidím, vole, mi se to seká. Mě to laglo. Mě taky. A jo, tak vidíš, tak to bylo tím, že se mi to laglo. Ty vole, aby se ti nedostošilo kolem traktoru, vole. Nej, o to ne. Dala se zakoupit tato mapa? Ne. A ten David, ano. Tolik nemáš. Ne! Jak často hele, hoši, technická, SK? No. Hele, SK u nás měníme tehdy, kdy nám je vymění prodejce. My si jako jenom pronajímáme, takže... Takže jako je to také půjčené, no. Jo, takže kdyby tam měli ty první, tak tam je ještě ty první. To se vyplatí. Kurva. Taková technická, jak jste na minulým streamu zapínali tu rádoby konzoli shaderu, jak to zapnu? Plačíte. No, to je asi na další povídání, si myslím. No hele, ono je to nastavený na jakoby... Na tlačítku home, jako když zapínáš majáky, ale v té aplikaci se to dá prostě nastavit. Já to třeba mám na tlačítku end, protože to vlastně ve farmingách... Ne to. Vlastně ve farmingách nepoužívám. Co jde koubíš mulčovat, ano jasný. Trníště ne. Kurva, jsi se sekl v kombajnu. Klidně mulčuj i to, co máš na poli, co stojí, jo, vole, těklí. Jinak pokud vám někomu ty shadery jako nefungují, že jste nainstalovali do... Ten reshady, že jste nainstalovali do farming simulátoru, tak je doporučuju instalovat do Giants editoru 9.0 nebo tak nějak. Prostě, když to instalujete, tak to prostě nedává do toho, do hry jako farming simulátor, ale prostě do Giants Engine. Giants Engine 9.0. Já když vidím ten mučovač, abyste ten mučovač netočil kolem toho karkanu. Už jsem mu to říkal už. Další takovej, vole, vy jste vtipní, vole. Nemáš zač. Hele, kolik máte procent vyšulení? 20. Ani ne 20. To 3. Hoši, zpomalte jich, to už je napadá ven, vole. Jaký padnu ven, vole. Já nevím, mě se v bunkru ještě nic neobjevilo. Jo. Nemáš procenta, viď? Jo. Taky, no. Nemá promilé, vole. Pozdravuj mě, vejdu. Ahoj, ahoj, zdravím. Ale výnosovměr říká, že to bude 5,9 tuny po hektaru. Hlavně, že ty máš největší návěst, co v tom obchodě byl, vole. Co kecáš, mám, vole, převratku... Máme megu jak pič, ano. Tak jsem si měl si auto vlek? Ne, ty si vem vlek za auto. Aha. Příště vezmu auto vlek. Ty to je prostý slovo. Ty. Asi jo, Milane, asi ty šadry ti možná fungujou, to vypadá. Možná jo, ale... Ale vyfoť tady odsaď fotku a tě tam vidím oba dva, pak porovnáme fotku. Abych já porovnám s tvojí, já porovnám péro a to bych prohrál s tebou. No to bys prohrál, no. A nebo. Paš takovýho kukota jsem ještě neviděl.
Ale víš co, ale Koubič, ty fotíš péro, ale on musí fotit sebe celýho, tak to vyhrál, vole. Co? No a co, hoši? Honza, ahoj! Jak se jmenuje ten mod na zapínání mladíčky, to musíte na Koubiče. Že to ještě jednou. Že, prý, jak se jmenuje ten mod na zapínání mlátičky? Tlačítko B. To bych věděl, vole. Je to na Modhubu, to vím, ale... Prý, asi je zaplýmá, mám to také vypadat to podobně. Taky máš šady od Jankuse, jo? Tak já mám asi lepší počítač, vole, protože já mám ještě lepší. Pičo nemáš. Kdybych honil makry, kdybych dědil. Přesně, vole. Jo, a kdo tady dědil, já ne, vole. No, ty jsi dědil počítač po Milanovi, ty barbare. Já jsem si ho musel koupit. No za almužnu, vole, ty. Za tu cenu bych si koupil i 3, vole. Jo, přesně. Jenže on 3 neměl, jak bych taky koupil, že jo? A ty to ještě, jo, zase nechám moc levno, ty jsi tam taky pěkně namočený. No by to ten čurák nekoupil, vole, taky smrti korunou, vole. No, tak ty to něco říkáš. Ty to špiču. Ty mať. Milane, já věděl, že si sereš do huby, ale že až tak. A mě to nevadí. Jo, to vadí. To vadí. Není nutno, není nutno. Kotí. Tady je to hezky vykácený. Já bych jako Milan tady udělal. Ty vole, Koubič, nechceš jí třeba chvíli sekat, ale že bych si šel třeba něco udělat k jídlu. Ne. A klidně, mě to nevadí. Tomu se říká vyhorvění. Já jsem si ještě udělal chleba s máslem a s paštíkou, než ty nejsem šel k počítaču, že jo? No já jsem asi měl to stínou, kdy vole. Tak měl přijít stejně pozdě jako já, vole. A stihl bys to? Hele, u nás v rodině, jo, já, děda i tata, jo, tak to je prostě, že může, vole, prostě dojít, vole, cokoliv, jo, ale jestli dojde žrádlo, tak prostě to nejde. Může dojít cokoliv, prostě... ale když je to žrádlo, co jiného bych chtěl dojít, vole? Tak já nevím, třeba plíko, nebo jako třeba voda, elektrika, takový věci, víš. Boj to ještě ne, a neboj, pošlu to, neboj se. Uj. Pojď, nemá do prdele. Hele, Milan se tím jak vysílej, ale on si furt nevšim, že tam má nahoře ten příkazový řádek, vole. Ale to se objevíš po fotce. Jo. Proto když mi posílal fotky, jak je na dvou. Protože ano, jsem to, protože fotit dvě naraz. Protože on print screen, takhle on sedí a print screen zmáčkne třeba tisíckrát za sebou, víš. Jo, vole. Já jsem zvyklý, vole. Honí, vole. Ale piču, já jsem zvyklý z toho. Tyva, Davide, bacha na to vystřelovačku. To není klíž vystřelovací, vole. Savko, ve kterým ten krámu sedíš? Ve dvojice. Tak je tam půst a běž se nažrat. Milan, co ti? Jdu papat. Tenka už zavírá do půl. Nejdeš, že mi to tam zaprdíš, já tam pak nepůjdu. Akorát nechápu. Proč máš, vole, na kolovým kombajnu schudky z pásáka, vole? No protože on neví, co jak to navolit ani, vole. Byli ve slevě, vole. Jo tak, jo tak. Ekonomika, kurva. Ta ekonomika je pěkně skurvená. Jsi jako v Česku. Ano, ahoj pane Fialo. Čus ty hňupe. Koubíš, tobě jede traktor. No se dívám, to je, než že to poplíješ. Takže to po, jak to bylo? Že se poblíjete a posledete jak posledně. Davide, ale jo, on se nenačítá, já myslím, že mě neseče. No jo, on se nějak blbě načítá, co tomu zase udělali. Nevím, včera prý byl úplně vypadlý server, je vole. Aha. Tak to dneska padne taky dobrý. Za chlapci zase jedete bomby a se situálně smích, to je dobře, čoldo, to je dobře. To je dobře. Mě tady nehraje hudba do píči. To je dobře. Kurva. Nehorže, že Milan jako je schopen poslouchat nějakou novou copyrightovou sračku, jako. Takže kdybych asi tady pustil, vole, svoje oblíbený Iron Maiden, vole, nebo Soulfly, vole, dostanu, vole, ten, jak se mu nadává. Copyright. Tak. Je tam jak je stažení, ano je. Prakticky všechno kromě mapy tady je ke stažení, si myslím.
No a toho John Deere, ve kterým sedíš toho, taky asi nenajdeš tyhle ty úpravy. Co je na tom úpravě? Jo, tohle, jo, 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 jo. No ne, já jsem si tam upravoval kobereček a hasičák a toho jelena by se dával na kapotu. Jo, tak ty počkej, že to zhoří, vole, aha. Dělá. Tak to jo. Já to dělal podle svýho, ty hnípe. A kde máš nádržku na vodu, pičo? Ty vole, já už jsem Giants Editor neměl, ani nepamatuju za play. Kdyby československá mapa, nevíme, ani na konci měsíce, ne, myslím. No, Tomáš říkal něco, že do konce března by to chtěl stihnout. Ale jako jsou tam od posledního streamu, tak tam jsou jakoby další jako takový příjemný změny, jo? Takový, co dodávají realističnosti, jako. To se mi líbí. Přesně. No, otázka, co je, když chci řídit manipulátor, tak co potřebuju? Řídit část skupiny T a následně ten, no, Kubič, povrat mi, ten. Záleží, takhle, strojnický průkaz, no, nepotřebuješ. No, nepotřebuješ, dokud nebudeš s tím něco zvedat, vole. Ne, ty nepotřebuješ strojnický průkaz, dokud děláš zemědělský práce, jako třeba prostě tady nakládáš obilí, hnůj, slámy, takový. Jo, pravda, ale jak začneš stavit, jak začneš třeba zvedat u někoho na stavbě něco, tak už potřebuješ. Ne. Když, myslím, že když začneš zvedat někoho třeba v koši nebo v kleci, tak na to potřebuješ zase nějaký, myslím, ty vysokozdvižný vozejky, to teďka si nejsou jistý. Ale když začneš dělat třeba stavebníče, jako třeba prostě budeš nakládat hlínu, písek, jo, cíhle a takový, jak to jde do stavebnictví, tak už potřebuješ strojnický průkaz. No, to říkaj, ale to je vždycky lepší ho mít. Přesně. Protože, víš, co mě třeba zajímalo? Když nakládáš hnůj a třeba na tom poli vemeš kousek hlíny, jestli už potřebuješ strojničák nebo ne? To je docela diskutabilní téma. Že jo? Vím, že mapa je soukromá, ale mám otázku, či někdy bude veřejná, alebo vyzerá úžasně. Fuuu, nejspíš si myslím, že ne. No, co, Davide? Ne, tak ještě to je strašně dělat. Tak. Ještě je hrozný práce. Práce ještě. Bude do té doby už bez, tak bude nový farming a vás už to nebude zajímat. Tak. Jo. Tak nějak. Ten takhle, že to je hajza. Ano, to je Kubiče osumerko. Ne. Co pak už si naše čínskou polívku? My máme čínskou polívku. A nespis. Jedno. Jestli myslíš v tém farmingu, tak to moje vlastně není. Já jsem to našel a upravil si to podle sebe trochu. Order. Našel jsem to na úložtu, který RIP, minutu ticha za úložto. Dobrý, dostačilo. Nevím, kdy bude podle nás nový farming, nevím. Potřebuješ ruce, nohy, řidičák, půjď sebe záchovy a rozum, no tak to už bych nechci měl s tím jezdit, vole. Bo bez rozumu a půjdu sebe záchovy s tím někdy kulíš. No, přesně, ano, správně. Víme svoje. Uděláme třetí souvrať, Davide. Tak ty jeď na jednu stranu a půjdu na druhou. Pojem proti sobě. Zatím jsem jenom tu agrodešnou zapnul. Zatím jsem ji nehrál. Jako chvilku jsem ji měl zapnutou, ale nějak aktivně jsem ji nehrál. To jsem musel změnit tým Shadery, protože mi ty Janku se blbly, ty jako. Jak to? Problikávali mi. Ale to mi taky dělal před chvilkou. Tak máte na piču počítače, protože mě fungují úplně v pohodě. Tak jsem si tam hodil jiný. Jaký? Co tam byly v základu. To nejsou Shadery. Jsou. Jmenujou se, počkej, to řeknu. Jo, v reálu, tak to taky není moje vlastní. Realistic Shader FS22. To tam je, jo. Jo. Ty to podívej před to nechce před to. Ech. Káš, já se podívám. Ne, já tady radši na to nic klikat nebudu, vole. Ale ty se v tom radši nehrabej. Nebo se budem dívat, vole, na černobílou obrazovku s titulkama, vole. No co? A jenom tu akustickou stopu, víš. Do píče, já se na to můžu vysrat. Můj svět už nemá význam. Ne, asi, vole. To nemá o teď už ani, vole. Tak to na píču, vole, nikdo mě nemá rád, vole. Přesně, vole.
Já myslel, že jsi s tím stýrený jako. A jo, jak já jsem usamělý kokot. No jasný, zase lže. Co kecáš? Jo, jak se směju toho lhaní ještě. To je čurák. Víš to, jak se to říká, houpat nemůžeš takhle, ale takhle. Jako stále jsem ty šadery, jakoby nejde to, no to protože ještě musíš nějaký program na to mít, ne? Ne asi. Já jsem říkal, že se máte podívat u Janku se na to video. Kolik máš, Davčo? Asi blíkáš, co? 75, no. Já už vidím, že blíkáš. No ale zaber, ne vole! Tak, a je po tom. Po vyvýšení. On to stejně nepotřebuje, blbec. Když si osamělíš špině, tak já jsem osamělý kuchař. No, to nebyl nemožný, co? Když máš tady rešade, nainstaloval jsi to do Giants Engineu a ne do Farming Simulatoru. A doufám, že ne do Farmingu 13. Aha. Ty vedavčo, jsi tak promíně růz kabiny, jo? No, no dobré, jdeš. Ahoj, Vileme, ahoj, Zarek, jak se daří, Marek, ahoj, ahoj. Tak, něco seklo? Já jsi jezdil o protestech potřebiči v Caseu a ne v Johnovi. Já jsem potřebiči v Caseovi nejezdil. Ooo, máme člena! Radek má novýho člena, děkujeme, děkujeme, víte tady. Dále, David tam vysypali jeden bunkr, ty vole, ten fend už nechce, je? No pojď sem, Karno, vysypovaj tady. No hele, tak dej mi tak dvě hoďky. Dobrá. Na konci streamu se vidíme. To víš, jak on to je pomyslán, aby to nikdy nevíš nic dobrýho. Družubu, dneska mě nemohli předjet kamiony ani, vole, do kopce. Takže se tak pomalu, no to ne, on chtěl předjet, no ale ve čtvrtce si uvědomil, že to nedá. Milan Pirát silnic na TV Nova. Ne, asi. Prej, to naplníš megu plnou hlíny, říkám, co zase zbláznil, ne? Máš plno, jo, úplně. Úplně ne, ale pojeď, mám 90%. Já bych rád jel. To je když přijde Savka, Savka za Klárku, jenom. Savku, jsi plný, no ještě ne, ale pojď. Pravdě naopak, ne? Ty vole, pojeď se, o to nejede. A jeď máš těžký ale terén, vole. Ale prosím tě. Pro Fenda je široký těžký terén. Do špíču. Teda po tom Milanovým jenom teda. Hele, máš to nastartovaný, Savko? Já nevím, vole, si tam nějaký skříci mi aj v tom motoru, vole, bo já nevím. Kukuti, oba dva, vole. Hele, pokud máte ale, problém, ale jako, máš... hoď mi ráno, jo, ať to tam dojede, vole. Tak. Tak mi to dej, vole, no. Já jdu ještě pro večeři. No, tak jsem debil, já myslím, že už to, že už máš? Ej, já jsem to jdu do fritézy, vole. A ba, co ty rybičky tam, vole? Také rybičky tam běhají. No jo, tyve. Tyve, chladič zasiflenej, vole, ty jak kdyby, no to je jedno. To je, vole, maska, ty pičo, 8-8 je máme. O, Martin Pešek, víte, novej člen, díky, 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 víte tady, víte tady, chlapče. Já už, ty vole! To Savka. Ty vole, musíš mi všechno posrat. Tak jak bych to asi já udělal, mě řekni. Já už nikam s nikým nechodím. Jasně, to se lze. A proč bych měl lhát, vole? To my nevíme, proč bys to měl dělat, jako. No ale tak jako... Já nevím, proč to dělá. Já ne... Já nikdy komu s nikým nic nelžu. A sekej to pořádně! Co jste lži? Jste buzerán. Teda Milane, my si s tebe děláme, aspoň já osmě si s tebe dělám srdlo, mi se líbí, jak se rozčiluješ. No, já se nerozčilu. Ne, ty jenom pěníš, vole. Já čekám, až skončí stream, Kuba mi dá čočku, vole. No, kvůli čemu? Proč by dělalo čočku? On tak? Mě by taky zajímalo proč, jako já nevím, proč bych mu dala čočku. Říct, to jsou nějaký kukák nebo co? Proč bys mu měl dala kočky, teda čočku? Nevím. Počkej, Kubi, zastav.
Šikový zastav. Já si vidím jenom fotku, takhle, vydrž. A teď mezi tím, Koubič, řekni, proč by to měl dávat čočky? A nevím. Ty vole, tak je postižený? Asi jo. No, můžeš jet. Tak mi to napiš do soukromáče, proč mi měl dostat čočku. Já to nevím, vole, ty mi to napiš. No. Ty mi to napiš. Nechci si koupit traktor, který bude jezdit třeba Johana. Čuráci, vole. Víte co, já jsem koupit Zetora, vole. Ty. Nejlíp krystala 170 HD, abys nikam nedojel. Tohle, ale tak hele víc, ale má to aspoň ve stejný méně, to musí bylo notovat, vole. Jako špíně 24 HD, vole, tak krystal 170 HD, ty vole, to je totožný. Tak, jdu si něco koupit, a seru do vás. Jenže pána, to jsi Milan, jak jsme se tady dělali prdeli, jsi koupil tu první 4K kameru, že se musíš přejmenovat na YouTube. No. 24 4K. Ne, mi na 24 HD 4K Ultra. Jo, to byly přezdívky, vole. Na co to kupuješ, na kterou piču? Jdi do prdele, vole, furt mě pičujete, vole. Ne, pičo, on prostě když řekneš skoč z okna, Milan, jde, skočí z okna. Přesně, já každýho poslechnu. Určitě. Určitě, každýho poslechne, teda pokud se nejedná o mě. Po nás dva? Co kecáte, vole, já vás poslouchám furt. Jedním uchem, já vnitř jim do prdele. Kočka se na čočku nebo čočka, blej kočku. Mám to presekať v stradě, alebo? Prestrejkať? A už tak nahraj navigaci, protože já bez ní neumím jezdit. No je, Kouba, neumí ani piču. U nás, navigaci, to je. Kubič, my máme sice nový traktor, ale máme za to starý postřikovač. U vás se hovno modernizuje. Takže ono to nechce malovat. To je problém. No, že tam je staré, že tam je stará řící notka, no. No a vy potřebujete, aby to malovalo? No tak na postřikovač docela jo. Aby to vypínalo po tryskách, no. No a tak to jste prdá, a jak to dělal předtím? No, tak tam ten software nebyl starý, že jo? Vůči tomu počítači, co jsem měl předtím, no, tak bude nová si řídící jednotka, no. Tvoje ty Fendi jsou v tomhle hrozný. No, tak na postřikovač bude, no. Ne, já ti řeknu takhle, jako nechci nějak tu značku. A hlavně ještě section control tam je za příplatek, vole, no, tak... No výborně, vole, kolik stojí, 50? Nevím kolik, ale musí to dneska dohrát. No ale, víš co? Jako takhle ten section control, to si připlácíš u každého stroje, že jo? U John Deere taky, ale mně se líbí na John Deere to, že tam nemusíš nic nahrávat. Ty prostě to tam všechno máš nahraný v základu, jen si prostě hodíš aktivační klíč. Jo, to je jako když máte farmingy, vole, DLCčka. Vyčkou bič! Prostě si to rozšíříš a hned hraješ. Jo, takže odkaz popisu. Jo, odkaz popisu. Tam si nakup všechno, i když to máš na Steamu, nevadí. Přesně, nejde o to, kolik toho máš, ale že nás podpoříš. Tak. My víme, že už jsme starý kokotí, ale ještě buďte s náma. Kup si 30 Zetora. Ahojte, Patrik, ahoj. Mám všechny okurky, špiněrový vajíčka, Koubičovou klobáska. Co? Armsy? Ty prase. Tak to navíde nějak prosekně, jestli nahraješ navigacu, třeba bez ní jsou úplně vajzí. Jo, Koubič úplně bez ní prdeli. A nastavíš tak šířku 9.30, protože mi to automaticky hodilo 9.5. A jsem si sundal přední závaží, no, vole, abych neutužil půdu tolik, vole. No jistě, vole, bacha na mě, jo. Ta pa pa ra, ta ta ra ra, ta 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 ra, ta ta ra ra. Chat. Vždycky, vole. Co jste dělali tenhle týden? Jak bylo ve škole, jak bylo v práci? Proč mi to jde takto? Nemáš tam úhel terénu uchycení? Mám zapnuto. Mám. Tak to vypni. Píše, já jsem myslel, že mě bude číst ten špiňar. No jo. Mám klobásky, chceš? Ježišmarja.
Arsis je hrozný hovado. Celý týden mám praxi v Bednáru. No tak to bude trošku krivo. Nevadí. A kde konkrétně? V práci jsem byl týden, v pohodě, máme prázdniny. Ty tady mám prázdniny, zdravím pane, jak se máte. Máme se dobře, zdravíme Filipe. Čo, oni měli prázdniny koupit, oni měli prázdniny. Tak jarní prázdniny, víš, jak to mají ty kraje, víš, jak po každý někdo jiný, tak ať mají. My žádný prázdniny nemáme. A co? Tak já se udělám zítra. Další takový. Juchu, nechceš dělat k nám, vole? A tak jako já bych neodmítl, no, tak jako... Na Forteru třeba. Hele, když budou peníze. Poprosím další otázku. A co? Takže úplně v klidu. Rychle odskřižu, aha, aha, aha. Moraj, myslím, mám že se... při... tom nastavení těch šaderů se to dá, jakoby, myslím, změnit. To, aby tam neukazovalo to, že jsi vychodil fotku. No si jde, no. Myslím si, že to jde. Máte na sovalý cisternu vodou, páč jsem slyšel, že tyhle zeleno-bílý mašiny rádi hoří, no, protože jich je nejvíc prodaných, vole. Ty tak. To je jako když za Komančů hořeli foršály, ale pač tady nic jeho nebylo, že? Jo. Půjde víš, ne každej má prostě tu jakoby ten čích na tu kvalitu, aby si koupil ten zeleno-žlutej, jo? To je někdo debil. To pokupí až no to je debil. Proto máme Holanda, vole. No tak jsi úplně prdeli. Do špičů. Ty máš, hele vy máte špatnou barvu kombajnu a ještě kol, vole. Tak. Tak Fortera Fent nejsou, co se týče kvality, tak rozdílný. No tak to prch, chlapečku. Kdo to napsal, Pepík 9 let? Ne, Jirka, náš člen? Co? No tak se to odeberem. No jo, odebrat. To je jednoduchá matematika, pánové. Takovýhle řeči tady nebudu trpět vůbec, jako. A já to hrozně citlivý, jo, když mě někdo kopne do Fenda. A co? Už hubu. Vůbec nerozumíš. Ale, co jsem chtěl říct s tím, jakoby, že ty Fendy s tím mají docela problém s tím spárováním těch řídících jednotek, vole, jo. Pamatuješ si, jak jsem to měl natahaný já na to pronto? Ty tisícovce? No, já si to moc nepamatuju, bych si pravdu řekl. No, bylo to ISO od baterek, jo. A externí monitor. No. Můžeme se pojít asi na vlog, člověče, co jsi dělal. Asi jo. Takže, tam to prostě kvůli tomu, nevím proč, to tak někdo udělal, jo, ale on asi to, já nevím, jestli tak to měl aktivovaný section control. Ale myslím, že jo, když to bylo demo. Ale prostě někdo řekl, že ne. A že se musí ne. Natáhnout od baterek falešný ISO, jak před 20 rokama. A muselo to jít prostě všechno externě, úplně nahovno. Cože, že je Milan náchylnější, když mě dokopne do šrotu. Ty hajzle! A? Jak se to říká, koho? No, koho? Koho Milan dráždí, to no. Ne. Koho chleba již toho písen zpíváš, něco kjo? Asi. Co jsi říkal, Savko? Já už můžu, ale tak to dojeď. U nás je... Jo. U nás je... Navigačka je nahrata. Prý u nás jezdí taková červená sečka, jmenuje se Case IH Axial Flow, teda co? Ty vole, to neby slyšel jeden určitý. No jo. Ahoj, zdravíme Roman. Pana Sixtu, co? Ahoj, Romane, ahoj. Kubala Šach, zdravíme, za chvilku do nácka odběrat, ano. Jak se jmenuje ten moc tou... No. No nevím. Já taky nevím, takže nevím, není jak. Ale je to na Modhubu. Na Pornhubu. Ne, tam chodí stavovat pouze Savka. Jo ne. Já bych ti to řekl o modu, počkej. Easy Development Controls.
Jo, Easy Development Controls, no. Ano, a je to v češtině dokonce aj. Milene, řekni mi, když jezdíš Fendem, proč je ta přístrojovka na pantu, když s ní s tou přístrojovkou nikdo nehejbe? Cože? S jakou přístrojovkou? A co? Co je na pantu? Děkujeme, celou kapotem plot, děkujeme, víte tady, víte tady. No pokud vím, tak Milan ještě nemá přístrojovku, která se sklápí, jako. On má právě jenom, že se sklápí volant. No, přesně. Že jo? No jasný. Že tu přístrojovku, která se sklápí přímo s volantem... To má Fans jsou... One? Ne, ty ještě byly předtím, ale to už byly ty... To byly tisícovky. A ty nový faceliftovaný devítky. No já to nemám. No ty to nemáš, no. Já jsem možná radši, že nemá nový traktor, já ho ani nechci. Ale prosím tě. No to bude pak vězdit 41. Nechci okay, to. Jako, já to furt nějak nechápu, tu přístrojovku na pantu. Nějaký ne. Vůbec ne. Nemysle, vole, třeba, vole, počteš na lokerní opěrce, vole. Tak se ho zeptejte, ne, vy babu, no, tak čekám, až odepíše, ne, vole. Ale on napsal mezi volantem a čelním sklem, ale tak to se nesklápí u těch. To je u těch novějších. Problém, u Milana je mezi volantem a sedačkou, ale mezi... Drž hubu! Chci se tady dám do mapy textury, no tak to je na Davida, Davide! To je zložité, je milion videí na YouTube. Tam se to naučíš, já jsem se těž z YouTube učil všetko. Jo, napiš tam polsky, jak textury do farming simulátoru. A Poláci mají milion těch videí. O, další člen, Filip Čermán, ahoj Filipe, víte tady chlapče, víte tady. Jestli tady je ten, jestli tady je Vojta, tak Vojto, jestli bys mi mohl udělat nějakou novou pozvánku na Discord, potřebuji dát aktualizovanou pozvánku do popisku, jestli jseš Vojto. Vojto! Ty potřebuješ, vole. No, takže bych tady dal lidem, aby se mohli připojit na Discord. Dává logiku, ne? Vole. Aha, no, u tebe nevím, jako. No u mě ne, ale u toho to dává logiku. Ale ne ty, Vojto. Kolik máte procent? Jako včera tohle dobu, nebo po procent to míjí. Děkuji. Nebezor. Já myslím, Milane, že bys mohl jako dosypat a jet. No jedi, já už jedu, právě už jedu tamhle k tomu. Nedá se, tady u tohohle, co má Milan, se nedá naklápět přístrojovka s budíkama. Je to ještě ne, to je ještě stará. A ono ani a u těch posledních... Vlastně jinou nechte. A ani u těch posledních osmiček, co vyjeli z fabriky, taky není, ne? Ta přístrojovka. Myslím, že ne. Ještě mají poslední skladovky, vole. No, tak kupujte, ne? No, jasně. Ty jsou pohledný na prase, ne? Já nevím. Ale nám přece řekli, že ty dva roky máme klid, vole. Počkej, dosypně. Já jsem to pojebal, no. Úplně no. Je podobný. Tak já to jinak neumím. Už. Jaká vaše série vás bavila nejvíc? No tak už chlap, mluvte vy. To není série jak na Šat Milana. Já myslím, že asi Kolonie byla nejvíc taková. To byla nejlepší, už nikdy netrumfnem. Ale pokud byste chtěli, my jasně co vymyslíme. Tak kanál zrušit, co? Tak co? Yes. Prostě to houpe jak mega kurva. No a co kdybychom chtěli? My nechceme. Vy nechcete? Já nevím co, ale... No, nějakou novou sérii jestli vymyslet. Aha. Já jsem se jen zeptal. Tak se neptej! A u nás to ani nepotřebuje. Co jste koupili? Novýho Fendíka malýho.
Speciál za 10k bude, no, ještě než se odstěhuju, to musíme kvůli to internetu udělat, no. A to se stěhuješ kdy? No, asi v dubnu. No, to už nestíháme. Stíháme. Jim vám řekneme takový blémství, už nebudem streamovat, protože Milan nebude mít internet. Ale budu mít, vole, dneska mi vole z Metropolitního, že mám přeplatek do Května, vole. A co jako? A že pak, že jsem se, jaká jsem se ptal, jak to bude tam s internetem, oni že mi obchod, ty jejich obchodní šulí zavolají. Jo, no máme tam pro vás LTE internet, rychlost 1 MB za hodinu. No asi, vole. No, ale... Ne, tam by to mohlo být dobrý, tak když tam předtím jsem tam šlo streamovat, tak půjde i teď, vole, ne? Kurva. No, streamovat jak kdy? No. No to, víš jak to bylo furt. Pičo internet, vole, streamovat, vole, důbe a hovno. No co, no, krámy, vole. Tak sorry, vole, no tak, vole, ne, já už tady nemůžu tohle platit, to nejde. Jej, já jsem se, vole, převrátil! Ne! Hovado. Ty vole, to je fakt jak Mega, vole, to tančí, vole. Vole, jako když ješ 52, tak jako co? To je jak když hvězdy tančí. No. A to mi ještě zpátky k těm kombajnům, protože jako tolik bojových sobů vysypal, že... Ne, to se jen rozprostřelo po tom. Jasně, vole. Prý kolonie dvě, no. Jdem pro jedlo, něco mu to. Tak mi dones dík. A ti taky. Můžete jít na kombajnky. Doufám, že máš nějaký bravčový u vlastně štěbe. No jo, langoš. No tak dál bych si s česnekem s kečupem. No. Něco tu. Co udělá sérii sokroličky a místo stroje jako v reálu pomýt si fenda td. Tak to už takový nápad mám taky, že jo? Já ti napomu seru. Ale to je za první, musí být ta mapa hotová. A za druhý tenhle ten spumu v životě zí nebude, vole už. Budu, ale já chci tu 936. To ty jsi jak ten jeden, který tady pracoval, já chci taky jenom, tohle. No a co jako? Takový znám, vole, je. Hele, já jí to jako řeknu takhle. Přemluv tvýho předsedy, ať vám koupí třeba 8R. Vole, já, my nemáme na... Vole. To je debil. Já jsem to trošku poslal, dobrou noc. Kurva, no. Šéf, mě se asi něco nepovedlo. Ty blíž až v Kebrodě, jo? Ještě jo, no. Už vím, proč Milanovi nechtějí dávat nové stroje. No já se taky nedivím, že... Ale hovno! Tam bych mu nedal ani vidle, protože bych se pak bych zlomil. Já bych mu možná dal teďka vidle na to... Na to... Nakládání toho. Toho bojového soba. Ne, asi začali jsme se bavit o pumě, já jsem ho zakupl, vole. A tím mladý tak je fofry na těch fentoch. Na těch bokoch. Já bych jim tu zamkl na 40 čurákům. Kor tobě, vole. Proč mě, jezdím slušně, vole. Jako? Jsem zvědavý, jestli se někdo z vás za mnou přijde letos podívat do práce, vole. Tě seru, vole, ty za mnou taky nejezdí. Co kecáš, vole, jsem za to byl tolikrát, vole. No jo, já bych za to taky byl tolik, ale to bys nesměl pracovat u Bednáru, ale co asi tam vodí, jak roztlačíš kafe a tatranky nebo co? Jo, to jsou dobrý výmluvy, dostal bys taky a drž hubu. Koupíš, to je moje, vole. To je tvoje. Ta hláška. To máš jedno. Aha. Máš tady autorský práva, máš někde jo. Podepsanou. Jo, tak ty budeš ještě takhle pičovat, aha. Tak se spojí s mým právníkem, no, oni to vysvětlí. Hmm. Můj právník je nikdo. Zajímavé, protože jsem o něco, jo, docela jo. Já bych přijel, ale musím pracovat, cena se na žižně nepočkej, no jistě. Ale mi dám počká. Ach,
Maty, kolonie je uzavřená, pokud dobře vím, videm. Takže z kolonie, tak z té série, co mě, tak z té už nebude žádný. Mám tam klipy v naší Discordu, tak nám ho poš... A je. Sovka má asi plno, předpokládám. Ještě ne? A když na to šlápne? Marko, nemůžeš poprosit o ukázku stejný volantu, protože já volant na sobě teď nemám. O, Pinky posadil asi 5 korun, děkujeme moc. V popisku je název mapy. A je ve vývoji, takže je neveřejná. Nechtěl bys si kolonii obnovit? Myslím, že by to dost lidí potěšilo. To... No. To asi není úplně otázka jenom na mě. Je. No není. Nechtěli, kurva, tak není. No. Jsme bracháči, Tome! My jsme to dokázali! Vyšla to! No. Jakož jsem nejmladší, tak nechám mluvit starší. Píče. Jakož já jsem prostřední, tak nechám mluvit starší. Ale já jakož... bych rád viděl, já bych rád názor vás dvou, vy čuráci. Já jsem ale... nesvětravný, jak to říct nemůžu. Jo. Ne, Milan, tak projev svůj to, jestli bys chtěl nebo nechtěl. Já nevím, možná jo, nelží nevím. Nám jako vždycky, jo? Já vám nelžu nikdy v ničem! A držte hubu. A je to zase po streamu dostanu kartáč, už to vidím. Proč? Já nevím proč. Ale on je úplně vylízaný s tím, že dostane kartáč, tyhle. Máme 4 fendy. Já nevím, vole. Ty si neumíš ten kartáč koupit sám, vole? Ne. Musí něco vyšistit, nevím, vole. No a vy byste chtěli tu kolonii zpátky, vy dva? To bych chtěl říct svůj názor, vole. To bych si musel pohnout kostrou, vole, něco pro to udělat, takže ne. Takže ne. To znamená, že jo, prosím tě, u něj to překladu, vole. Jo, já to udělám, vole, on si tady dvakrát se zahraje a pak to zase nebude bavit. Jako co kecaš, že to nepřestalo bavit ty čuráku? Aha. Kecaš, přestalo, kvůli komu se to skončilo? To, že jsem byl zadlužen. Projebal všechny prachy, ty Shaoline. No co, ty, no? Vole, jak ho psá popředních, ty vole, bacha, vole. Ty jsi, ty bambulo jeden, vole. Prej máme dát anketu na obnovení kolonie. Vytažený komín, vole, ale jo, on pojede prostě kolem sloupu, ne? Já si ho zase zatáhnu. Pojďte dát anketu o obnovení kolny, takže odpověď budou ne a určitě ne. A co? Ne, tak to dej, Milane, schválně. Okej, počkej, já to okrát kolem dojde, můžete vysypat. Už tady nezachráníš, mám 99%. Pojď na prdaňku. Až jedeš jak čurák, no tak... Tak co? Čurák byl a čurák zůstan. No jasně, ty bys mě poslal do píči. Teď tě pošlu do... Písk. Jak tady to vždycky vystřelím? Já se nikdy v realitě... Nepřevrátě návěs. Teď jo, jsme ty vole v nějaký iluzi nebo co? Co? Ve farmingu si tady převrátil návěs, ale vole. On se bají v reálu. A teď jsi jako kde, vole? Ve farmingu. No a co, a farming je co, vole, iluze? No simulátor. No ale simulátor ti hraješ jak, vole? Reálně? No simulativně. On? To jsi posral, no, ne? Tady nikdo nehraje, nikdo nehraje reálně. Ok, co, já se snažím. No. Vyspím. A jdu dělat tu anketu, vy. Mateří dušky, vole. Zdravím vás, Připívku, bavím se krásně, díky. Taky zdravím Připívku a taky se bavím, díky. Tuf.
Milane, nezapomeň slova, my hrajeme reálně. To mě úplně připomíná, vole, tu první sérii hrajeme reálně, jo? Nebo učíme se reálně. No jo, furt na to bude narážet, vole. My hrajeme reálně. První, co je vyjede toho družstva, fuck. Vole. Hej, z toho bys taky mohl udělat klip, že zase ty klipy sereš? Ano. A proč máš všechno dělat já? A proč to budu dělat já, vole? Stej na Dřumálu, nebo co? Ty vole. Dělnická střída, vole. My se tady jebem, vole, s tím. Pro Tomáše s tím, s trailerem, vole. On proto nehne prstem, vole, ani vůbec neví, že to děláme. Ty... A teď, co to jebu dělat všechno já, ne? A dost, vole, a dost. A ještě zkus lhát, ano, zase zkus lhát. Ale já jsem ani nechtěl říct, že jsem na tom... Já jsem na tom traileru nedělal, to já vím. Chtěl. Nechtěl, já jsem vůbec na trailer nenarážel. Nevadí, ale já jo. Čuráci. Ale my jako máme rádi, ale on to občas potřebuje jako jedna kapky. No jasně, tak hlavně ať to ví ta moje nová holka, která nikdy bude, vole. A prosím ještě. Vidíš to? Zase kecá, vole, prej bude mi holku, vol, jo. Říkám až někdy. Jo, až někdy, jo, aha. Někoho myslí tu pravačku, víš, jakou má tím jo, tak, jo, tak. Tak doufám, že máš zavázanou ruku fáškem, aby to neslyšela. Ty jsi debil. Myslíš, že jí dal spunty do uší? Jsem jí dal do kapsy. A chceš ty, čo chceš pár. To vidíš, jak jezdí, jak nahoupé na hovno, tak se netěžím v kapse. V té nevesmi umila. Čo byste všichni na mě tak hnusný? A Milan má svůj svět. To je nafukovací panu do piči. Hej, vy jste všichni pak na mě hnusný. Ale úplně. Vy mi nikdo nic nepřijete hezkýho. Ale nikdo. Máš nás, to stačí, ne? Co? No, to je teda výhra, teda. Jakube, poplach! Mám tady dva zadaný kamarády, vole. Já neslyším stream? Chceš kapesný, ty vole. Milan čeká, až se mu jeho budoucí frajerka narodí. Tak to je pěkně. To je pěkně. To je teda pěkně uchylný. A ten Milan tam s tím lízátkem. Můžu být vaší dceru, ještě ne? Čupi, čupi, dává, dává, rumi, rumi. Přijete Milan úplně k cizím lidem, ne? Úplně s tou malou holčičkou jenom a... Dobrý den, prosím vás, mohl bych si u vás skočit na malou? Ty jsi škripl, ty jsi nechutnej, vole! No vole, nechutnej, já! Ne, ta malá mi nevoní, vole! Kvůli, tvojí fotek nemám ani za 3 streamy, vole. Prej, aspoň 15+, ty píšu. Tomu bych možná nevěřil. Má rok výroby v únor 2024, vole. Iba ten dneska nemá moc chrápat, ty garantuji. Nazdarka, nazdar. Ty jsi se pochtěl smích. Maličí do nosu, když se vejde, tak je ready. Ty vole, Radku, jsi prase. To aj, ty jsi prase, to je normální. Neříká si, že si sundá závaží kvůli, protože jí půjdu v tom, že je dobré jezdit v kolejácích. A kde jsou kolejáky? No jo. Hej, to sel Milan, tady jsme rádi, že je vůbec něco. Ale ještě píčů. Hej, zahoj. Kolonie asi povstane z mrtvých, jak koukám podle počtu procent. Píčů. No? Milan, zase... Hele, Milane. Víš, jak se říká... Ne. ...12letý holce, která nemůže chodit? Nevím.
12 světlý ležák. To je debil. To je pičus. Já jsem to řekl, já jsem říct, jak se říká 12 letý bílý holce, která nemůže chodit. Já tě nesnáším. Už jsi naučil zprosit, jestli tedy máte, ne? Milane, ty dluhy už na tebe čekají. Ne. Milan, a prosít, ten by udělal kolejáky v trávě, vole. No a co, ale byli by. No dobré, ale co by ti byli v trávě, vole, na louce, no, jako. No k ničemu, ale měl bych je. Prej, Milane, ty dluhy na tebe čekají. No jo, vlastně. Tohle Milá čekají dluhy. No na tebe taky. Kdo má zase dávat dokupy ty módy do prdele? No ty? Věděl. No ty? Hele, a ty víš, jak, víš, co říká ten židovský pedofil těm malým dětem? Ty vole, nech toho! Holčičko, nechtěla bych si skoupit bonbon. Ty debil. Do prdele. No jasně. Prý Kristián s kolejákama v kukuřici nehasí. No jasně. Jsem dneska Kristián poslal fotku Ferdinanda. A on, legenda, jak se vůbec volá? A říkám, piču, děláš si prdel? A po minutě, Ferdinand! Říkám, že bych tu tour dal znova, a on, že taky, říkám, ale jediný, kdo tam budu fotit, jsem já. A on, no, to asi ono, my bychom chlasteli všichni. Ne, asi. Šulini. Tady žopu. Milan, ukáž mapu, jak já vám tady ukážu, že tady máte jak PDAčko, si můžete pokoukat. Tady na to pole jsme dneska vozili hlínu. Ne, tady. U Včelína. Tady ta louka je tady... No. Tady David umí mluvit, že je potichu. Ne, on tady David není. On David ne. Já jsem tu, žerem. Jo, on žere, tak potom řekni, až bych chtít kombajn zpátky. Jo. Už ne. Přesně nechci. No tak budeš mi nejdy si koupil takovej kráme, co? Je co? Psal mi kámoš, jako je na to Rilsko, a já chci na dronu taky zoom, co máš za dron? Tak jsem mu tam psal a on, aha, tak už asi ten zoom tolko nechcem. Tento stream mi zhazuje internety, no, a mě vole morálku, vole. Nebo důstojnost, respektive. To vám došla hlína na polu, nebo co? Tak vole, jsou vždycky někde hnojiště, jak vždycky tam vybagrou díru, vole, když to nakládají, jak to musí jít zavíst, vole. No ne, popiš koubiča Savku jiným slovem. Váš, co řekneš, ty kriple? Bomba. Ti dám bombu, vole. Ejňoňoňo. Jo. Mě úplnečka připomíná, jak by nás Milan jako úplně, jako by třeba označil, že jsme kokoti, jo. Připomíná to, jak se malá holčička... Ty vole, co máš s těma holčičkama dneska? Ne, ale jak se malá holčička ptá maminky, ne? Že prej, maminko, jaký je rozdíl mezi penisem a kokotem? A prej, no, víš, to, co má muž jakoby v rozkroku, to je penis. No a ten kokot, to je ten zbytek, kolem. Ježišmarja. Co to je za depst? Co? Dejte mu tam někdo pauzičku. Komu? To blbec. Moment, mám teorii. Co když Milan má místo frajerky Ferdinanda? Nechci to...
radši vědět, jak to vypadá v kostele, jak si prožívají, prožívají Valentina. Jirko, nebuď nechutný. Ale no, nebude na mapě Květov, nebude. Tady bude rok, tady bude konec mapy. Jo, jak u nás, kolega měl půjčený kloubák, první dva dny kopal zákupy pro nás. Pro vojáky. Rozmetadla půlka hnů, půlka hlína, nehasi. A má ten kolega strojničák a jenom když nakladal tu hlínu s tím hnojem, no. Jo, přesně. Hoši, ono se to nevejde, ne? Já si myslím, že ne, no. Tak to je vysýpá. A když to usypu tady, tak se to vejde. Ne, to je marný. Je to marný? Nevědě, kolik máš procent? Ne, já nemám procenta. Dobře, Davide, kolik máš litrů nafty v nádrži? Kolik já máš... nemám litry. Kolik máš... Já jsem kombajně. A jo? Koubiš, kolik máš procent? Ale on Milan za to nemůže, že je blbej. 30. To se mi nevejde. No tak jeď. Do prdele. To jste mi to asi nasypali na piču na levou stranu, vole, to jsou kombajneři tohle. A víš co, já to nasypu do a bude to. Tam je asi do křoví, vole. Tak jo. Ach jo. Tak já jedu. Až tam dojedu. Naši cesta další převrácení, ani není převrácení jako převrácení. Marek farmu ještě moc ukazovat nebudu, ještě není úplně hotová, jak by měl, jak by si to David představoval. Když David si to ještě úplně nedopředstavil. Ještě ne. Ještě hledá ty správný budovy. Tu tady bych po té cestě nikdy takhle jet nemohl. Má Kouba pivo aspoň? To je ne. Zbytečná otázka, ne. Mám Koubiš tu, bez mám piva tu. Je jak chlap bez pér, a co? Já tu mám 12 světlý ležák. Ryze hořká 12, Radegast. Tak oni říkají, dokud to neuzrál, jak je to taky hořký, no. Říkáš ty, který nepije pivo, aha. Ne, asi. To mělo trošku jiný význam, ale dobře. To je blbý. Já ho jenom zachraňuju, ale tak vás myslím, že mu to a pak kdo je tady nechutnej, ty vole? Milan. Tak ovoce, když není dozrát, jak je taky třeba kyselý, že jo? Třeba jabko. Víš jak? Ale víš. Koubič, víš jak, jo? Nevím, jak. Ukáže živku, jestli je. Živka je, ale ještě nejkompletní. Ty vole, to má vlastně to víno. Já jdu, já počkej, já, brzda, brzda. Alkoholik, že bych se dneska otevřel. Brzda, brzda. Jdem pro víno, počkej, já tady mám víno. Dneska nikam asi nepojedu, si myslím, tak... Jako bys někdy někam jel. Čuráci oba dva, vole, skurvenci, vole. Milan, neblbni, jeď pomalu s tou migou, neboj se. Tak, dáme si cigánka. Do huby, je co? Pavku, jeď proti mě, já chci fotku. Proč to nedáš? Jeď proti mě, já chci fotku! Proč to nedáš? Ne. Ty Kriste! Co to za člověka? Alkohol za vole nepatří, tak se dejte za sedačku. No jo. Na vlece mám maximálně 40, jde 60. No a co? Co bys koukal, jak mega, ta, jak mega lítá? To, vole, tak už je to, eto. To bys koukal, jak mega dokáže piláštit při vyšší rychlosti. Tady bude Míka Fízlova, jedná si, vole. Ale tady nikdy rychle nejezdí, tady se nedá jezdit rychle, vole. Tady musíš fakt pomalu, jinak, ty, tak jinak to jde bokem, vole, pomalu, vole, šup.
Řízi, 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 ať to krásně trizní. Kam dál? Nevím. David vás povede. No nepovede. On už to svádí na chudáka Davida. No, tak vás taky. Pošle na pšenici, vás pošle ke zdi. Nepošle. U zdi, volej, ty ke zdi. My nemáme vysypáno, ty. No tak se ptáš, proč se ptáš kam dál, tak zůstanu stát. To hodí do rybníka, vole, kačená, vole. No mi tam dělá jinou kačenu, co? No Koubo mi tam dělá jinou buchtu. Tome, já bych si dal buchtu. Víš o tom, že když ho odvezeš do toho bordelu, že jde do bordelu? No. On mi dneska je do bordelu, nebo co říkal? Ne, on to bylo on naráží na mafii, na definitivní, tu remasterovanou. Definitivní edici. No. Na tu remasterovanou mafii. A tam vlastně je možnost, že ty ho do toho bordelu fakt odvezeš toho Paulího. Jo, jo. Co? Ty jsi mě odvez fakt domů? Jo, no. asi bych měl jít domů. Tak kde je ten vodvoz? Ber vody, kolchozníku. Teď ty ho nevidím, on teprve vyklápí v tý v hale. Jo, já to radši nekoukám, víš, já bych si zkusil nadat, je co? Ty vole, já ho zabiju. A. Hotel Corleone, je ten bordel? Kráva dělá bu a žába dělá kvák, jak dělá pták? A Milan dělá, vítám vás u nového videa. Takže zdar je tím jemnýho fanlogu. To mám naučený už prostě, vole, víš jak. Jinak takový spoiler alert, kdyby někdo viděl, jak v neděli vyjde Farlock. Wow. Ti kači se nafoukli, Milane, no jo, to nevadí. Aspoň se budu nadnášet. Stavka má nějaký prášky, že je dneska nějaký klidný. Ne, on je hladový jenom, to je v pohodě. Ej, co? Že máme se, hele, tak schválně, lidi, máme se zase opřít do Milana, i co? Ten čurák. No a řekl bych, Milane, že za chvíli brzy budeš dělat, vítáme v kolonii. Vítáme v kolonii. Já Milane, nevím, co budeš dělat ještě dřív, než vítáme v kolonii. Tak. Vítáme stěhovák. Nemám internet, vole. Ne, to bude, ne, nechte mě bejt, vole, vy do mě neuměrete. A pak to budem, tududududu. Čuráci skurvený. A ty dluhy doufám zůstanu tam, ne vůbec. Zůstali a ten safe tam hodím zpátky. Do píči. To je špatná volba, píčo. Jo. Kunda Schochanova. No. A to bude zase zase vlog, který je dlouhý na short, ale ty ho vydáš jako klasický video. Co? Co to meleš? Vítáme exekutory. My na hokej nekoukáme. Kdy vyjde opak Kochanov? Nevyjde, je v procesu, nevíme, jestli vyjde. Je v procesu. Je to v popisu, na to se furt neptejete. Já mám nějakého kolegu do kombajnu, kurva. William. William, jo, vojdi. No, mám hlubu plnou chlupu. A ten Milan ubližuje nevidím, přesně. Teď už se můžete navážet jen do Milana, když Savka má lepší mikrofon. No, když ho zraz rovna nedrží v prdeli někde, vole. No, říkáte právě. To bych byl v tobě, vole. Co, kuj, držte hlubu oba dva, vole. Mám hlubu plnou chlupu teď, no.
Tavka, to za... Můžeme jít zajít tady, to jak je ta cesta plná. Jako tady na, na tu spodní pšenici, jo? Hm? Ok. K fuksíku, no. To jste nemusel ani lištovat, vole. No víš, když se ten někdo nedokáže vymáčknout. Ale já jsem řekl, vole, že to je na Davidovi. Ale já jsem myslel tam nižší. Tam... Tam tej nové části. No, to, říkám, a už to no, jedno. No je, no. No, tak mě naviguj. Tak pojď zpět. Tak se otoč. Aha. Jak zpět? No zpátky jeď. On tě vezme v polouce. Alebo choď rovno, pojďme po cestě. Nebojte po cestě, no. Ty piče, já ho slyším, ty kreténe, vole! Ježišmarja, neignoruj, vůle! Milane, on ho slyší, kretén. No dobrý, no. No, děkuju. Zadal, ty blbečku. Co u lidí na sebe tak zní? Jasně, světonál třeba náleže, když tu není. Já si. Jeden přes aspoň někam do prdele. Milan povozí Ferdinanda jak liška Budulíka na ocásku, ty vole. Ale hovnost, není vystěhovalo oktávku, vole, tak... Ne, nemám ho tam, vole, tak kterou mám od začátku, co jsem. A to, to píče, když bez koule, nebo co, vole? Já mám tři Ferdinandy. No, bez kuláky. Mají oříšek, každej. No, ne. Tak mi stačí rozlousknout, vole. Sávka už začíná chytat nervovou šponu. To je možný. Když znáš Milana, tak to máš tě nervy v jednom kole. No, hlavně, že když známe tebe, tak jsme v klidovém režimu, vole. Jo, docela jo. No, tak... To je normální. Koubej, jsi v klidovém režimu? Plně naprosto. Davide, jsi v klidovém režimu? Jo. Tak co máš za problém? Jediný... Radši nic. Prej každej má svůj žal. Přesně. Vidíš prostě, Milan jenom hledá špony. No jistě. Když zmizím, tak ta špona zmizí. Hlavně, že lžeš furt. No jistě. Já se vlastně nestěhuju k rodičům, vole. No, konečně to přiznal. No. No. Rodiče se stěhují k němu. Teď jsem to chtěl říct, ty hňupé. No jistě. Budeme spavěný posteli, vole. No jo, jak za války, vole. Co mi připomíná? Úplně tak to, tu scénku z toho Hocmana, jak mu tam vyštil z toho horoskopu, ne, prej. Za mladá jste se měl špatně. Do útlého věku. A později se to trochu zlepšilo. No a víte, že to je pravda? No my jsme za války museli spát s bratrem v jedný posteli. No. A potom se bratr oženil. Tak se to zlepšilo, no. Jsme tam spali tři s jeho manželkou. To je dobrý. To má takhle na celé taky praktiku. Takže až přijdu k Savkovi, tak bude spát ve tři. To nepřijde, že to, já, to jsem v klidu. Aby ale jak on se tím utěšuje, víš? Jo, no. Já si fakt nepřijedeš, takže v pohodě. Držubu. On jenom slibuje, vole. Co kecáš? Hlavně když jsem ti teď volal, když jsem měl kolem, jsem ti zavolal, ty. Že bych se stavil, vole, jenže ty jsi mi to asi nebral, jako vždycky. Víš? Tak se nebo bude co říkat kreténovi, nebo? Vůbec nic neříkej. Nemá. On to nepochopí, on už v dělnický třídě dlouho není, jako. Jaký dělnický třídě, ty debile? To jsou lidi, kteří občas mají jinou práci, než v zaměstnání, víš? To Mila nezná. Právě. A já nemám práci, než v zaměstnání. Ne, no, asi ne, když máš čas jezdit po veletech a vyvolávat každému. To bylo o víkendu, vole. Superbane, píčo, vole, pochop to. Co? To je manažer, píčo, vole, ten si může jezdit a volat každému až do prdele.
Tak sorry, jestli beru... A když to nevezme, ne, tak to je boheň na střeše, to píče, hoří to dola, vole. Tak sorry, jestli beru pátky volu, vole. No, a jsme u toho, píčo. Kdo si bude dovolit zvící pátky, pátky dovolenou? Můžete. A pak na Vánoce budem chodit do práce jako ty. Ano, jako koti. Mě to nevadí, ale tak mi to ale jako... Zatím co mi... Chceš, ale to nevadí. Jenže zatím co mi, budem na Vánoce doma. Tak on bude brečet, že musím v práci, že tam není žádná jo práce. To nevadí, ale nebo rovnou mrdnou to... do živočišty a bude to. No, to ty, ale to by ne... se pochcel smíchit. To ne, to nehrozí. U nás to nehrozí. Fakt zechcel, já ty vole bych znal toho přece, abych mu jí zavolal. To u nás nehrozí. A ty tam byla naživku. Bože, pan předseda, nechcete náhodou dát toho špíhaného nemocký trou naživku? Jo, Milan je tam! Tak to totiž tady má tak, hrozný kecí o tém, jak si to hrozně chce zkusit. Tak to ti říkám, že volám do Bednáru do zpátky, vole. Kdyby ti to dál hrál ty hňupe. To jsi mi říkal, když jsem se chtěl když bych se vrátil do okrouhličky. No jo, jenom že to jsem nevěděl, že existuje jiný dno než okrouhlička. Jo, tak počkej, jak proto bylo takovou dobu v té nemocnici, aha. To jsem byl najednou celý ten vždy peče. No jo, ale to jsi byl s hlavou, vole. Ne, to jsem byl na tým, na tom, no, teď jak se jmenuje ten, teď jsem to ztratil, vole. No, jako tam, že bude, no, na infekčním. No, ty jsi infekce jedna velká, vole. No, to je vaše, ty. Je furt skáka do řeči! Kurva, to je nebyl. Ahoj, Janičko! Tím, ale to si nepamatuju ani, že jsi tam byl. Já jsem zájemnil z kvých blán, píčo, vole. A to bylo kdy? Když jsem byl malej, vole. No jo, já myslím, že tady mluvíš v minulé týden. To bylo včera, ne, vole. Nabaluje tady, vole, nějaký, vole, novorozeňata, vole, tak... No co mám dělat jinýho? Jo, když mu jiná nedá, co? Jo, přesně. Tohle mi aspoň dá kousnu lízátka, vole, líznout. Já před držku, vole. A počkejte, zůstaňte u těch vozíků, já se s mojí fotím, prosím. Dobrý den. Prej, no, děkuju. Se to. Radku, že já jsem ti do toho foťáku nedal nějaký ne, něco, co by se nějaký kurvítko, ty vole. Víš ty to, Samko, jo? Ty jsem ti to prodával, vole. Ty jsi mu zaplatil foťáka, on už ho normálně prodal. Ale to je ještě tenkrát foťák, co mě předtím ještě. Je ty ve tom foťáku se taky asi nedočkám, vole. Ty vole, já ho zabiju. Ne, Honzo, není veřejný. Ve mně nejde chat, vole. To se to Milan posral, vole. No jistě, spojte. Chat, jestli vám dneska něco nešlo v minulosti, napište, že to svadíte na mě, napište, co se vám nepovedlo. Ty vole, tady je to všechno červený, tady to bylo horší, jak jsou výboby, ty vole. Mám, u nás je krize, nemáme prášky, vole. Ty očividně máš hlavně u sebe, vole. Ale neberu je. No, očividně jo. Vidím, slyším, že se tu zas půl rok jsem tu nebyl a že se vůbec nic nezměnilo. No, jo, no, jak furt se stejně jako kopá, jo, no. Možná bude ty bed větší. No, že bu. To je ten můj čajizník, já se na to je podívat. Pojďte bejt. Co je, jak se nemůžu podívat? On už si tě i pojmenoval, můj šajzlík, nebo co to řekl za sračku. Můj čajizník. Jo, čajzlík, no jo, ty vole, a piškotky mu neseš, vole, nebo co to je za čokla, vole? Můj čajzník! To je podmítka brát prásky, to asi moje mamka někdy říká, že jsem se nepovedl, ale to je tvoje vina. Jo, tak záleží, kolik tě je, no. Milan není ani schopný děcko udělat, ale on by si ho musel volet toho naženit. Ivane, mluv do toho trošku víc na hlas. Ne. No, když jsem pak chtěl, tak ona už nechtěla. Mluví z hajzlu.
Já to tomu dítěti nemůžu udělat, vole, by bylo fotr, vole. Moje koko. Já mám nějakou, já mám vůči tomu dítě zodpovědnost, já mu to nemůžu udělat, vole. Já mám odpovědnost, jo, ty vole. Víte, to je prostý slovo. A jako ono je pravda, že dítě nemůže vychovávat dítě. No, když to říkal, ale může. To... No dobře, nebudem se bavit o někom, koho si myslím. Jan. Mně nešlo přesvědčit sociálku, aby mě nechala, nechala rodičů, takže Milane, je to tvoje vina, do smrti ti to budu vyčítat. Máro, ahoj. No čet, jen se zapojte, pojďte, světě něco na mě, ulevte si. Pojďte, pojďte. Potom postavili brečet úplně. Nikdo mě nemá rád, nikdo mě nemá rád. Všichni na mě všechno svádějí, bo já jsem takový chudáček. Už ty potřeba začít. Já jsem tady do hajzlu radši, bo. To vzdál. Si nepotřeba žíli do sprchy, vole. To je tepí, jo. Jak víš, že jsem to říkal, vole. Už tě mám přečtený, jo. No jo, no. Jo, jo. Já o tom vím úplně všechno. Kde jsi byl, co jsi byl, kam jsi jel, vole, takový věci, víš? To já vím, no. Koho zprcal, koho ne. No. Spíš koho ne. No spíš koho ne. To je debil. Pej koho ne. Mě se to seklo. Mě a taky, mě. Vole. Mě taky, ale já jsem stál, takže... Ale víte, co mě těší? Když to není mým internetem, který mě je to vždycky. Milane, můžeš za dost věcí, vole. Kaž? No, to zjedete se dá sehnat, jo, dá. Já to nemůže. Já byl omyl, takže to je tvoje vina, Milane. Proč něco nedojedeš natočit na jižní Čechy, to nikdo nepíše nic. Tak ono je těžké mít dítě s nafukovací panou, že jo, ty píču. Když Milanovi napíšeš, tak to nebudeš mi píču. Kvá, Milane, za to můžeš ty, že mi odešla pojistka v traktoru. Ne, ty můžeš já za tolik věcí a za to, že jsem se před hodinou nemohl vysrat, ale to je život. Milan, by si spíš měl udělat životní pojistku na to, jaké blbě, co? Já mám. Pojistku na blbost. Taky. Dobrý večer, ahoj, tak máme. Já jsem urval řadící páku na Fortis, takže je to tvoje vina. Mně se minulý týden pokazil auto, za to může Mila. Už se nikdy premiér, premiér Petr Fialenko dostal k moci, to je taky tvoje vina. Ano. Kolik máte procent? Mi to ukradlo kombajn. Kolik máte procent? 22. 27. Jak můžeš mít 22? Usíš, já mám 38. Ne, musíš všechno posrat. On si pak budeš ponovat, víš? To je promyšlený. Jo tak, vy jste domluvení, tak to řekl. No očividně nejsou, když mu to David posrat. Víte, ty mluvíš z hajzlu od někaď, nebo seš, vole, u sousedu. Jo no, jo no, vole. Jsem si otočil mikrofon, vole, jsem jak Milan, vole, to taky může Milan. Bla, bla, bla. No. Mně tuhle ten mikrofon spadl, vole, tak jsem tady nějak špatně asi dál. Aha. Asi ti spadlo na hlavu, vole. No, tak píče, to bych musel spadnout hodně na hlavu, vole. My nemůžeme ti nadávat, protože ty by si brečel a už nikdy nevysílal živě. Neboj, on stejně nebude vysílat živě, protože stejně nebude mít internet na tohle, co? Přesně. Zmažeme YouTube kanál, smůžu hlavní kanál a bude hotovo, vybavený. Tak. Můžu vyhodit počítač z okna a nebudete mít nic, nikdo. Jako kdyby to teďka bylo jiný, a co? Koti. Tavko, myslíš, že ho někdy dostanu do takový fáze, že normálně rage ne, vole. Hodí altem 4 na všechno, na stream úplně na všechno. Nej, vole, neškodnej. Ty, já bych to někdy chtěl zažít, jako by mohla být sranda. No i pak moc ta sranda už nebyla, vole. Když jsi našel nový kamarády. To už má, co? Tak těch mých 5 osobností stačí, co?
A víš o tom, že nesmíš brát ty prášky, co dělá doktorka, jo? Víš potom, že se s tebou pak nebaví lednička, jo? No a co majonéza teprve, vole? Už jste někdy viděli na život Johnny 2030, co to je? Ne. To je sykačka? Je to je nová strunovka. Ano, správně. Milane, ty jsi byl určitě neplánovej, protože takovou nehodu museli dávat i v české televizi. Jo, to dávaj každý hovno. Proto tam Milan furt vystupuje, co? Oni jsme kluci musí mít, tak se to mítá zatím, Milane, opraš bizona a polštinu. A kurva, je pierdole. Ale tahle nehoda tam určitě nebyla. Protože pravdu tam nikdo nedává. Kam? Na českou televizi. A jo. Zase nic nedělají, to je normální, to jeho moto, nic nedělá. Já nic nedělám, nic nezkazíš. Přesně. Kluby, co říkáš na nový RXO a na nový S-ko? Jo, to S-ko se mi hrozně líbí, to je úplně bomba. No to RXO taky jako to nevypadá špatně. To je úplně nejlepší. Jo, je to úplně nejlepší. Je to, jak bych to řekl, je to prostě zmenšený X-ko. Ale jako na pohled je to fakt nádherný. A to RXO jako já zrovna úplně na pásáky, jako fanoušek pásáku nejsem velký, tak to nevypadá úplně špatně. Pojďte jenom na Tech Agro do Brna, myslíš na živitelku brněnskou, jo? Já určitě ne. No, asi taky ne. Jedině, že bych to měl placený od firmy, jo, co? Já bych musel jít do Brna, a to se mi příčí. Ta-ta-ta-da. Mám naštěstí taky nepojedu. Příští týden demonstrace vlastně. Jupi. A my bez se nepojedeme, my budeme mít i jarní práce. My taky, no my prej máme začít set, no. To my už sejem. Postav se tam. Kam? Já myslím, jako bysme u toho jeli, ale já vím, že ti to myšlení. Tak ty mi řekni, postav se tam, to je, vole, tam. Pro je těch možností hodně, viď? No docela jo. Aha. To je úplně, to je. To je takový to, postav se tam, a to je rozmezí od kuťka, a on to je odtěl, tady ten dopičí. Na tom Tech Agro stejně plno věcí nebude, no, to bude možná jednodušší říct, co tam bude, jako. Zetor! Takže zase na to může Milan, že tam nepojedete. Přesně. Zase budu tady půl hodiny to, já včo, jo, aby se nečítali textury, aha. Je to nějaký dodrbaný, ty servery. Prej, postav se někam, znamená stoupnout tam, kde budeš nejvíc zavazet. Ne. To je pro Milana moto. Správně. Nový Escobedo farming. Mě Savko na konci pojde dosyp. No, dosyp to, co zbytek budeš mít. Na konci. Okay.
Otázka na vás, kluci, jaký největší traktor jste řídili? Ano. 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 Já nevím. Jako já nevím, jak velikostně proti sobě jsou 8R a 1050, jo? Takže 1162 MT. 8230 asi největší. No, no, zjistě jde na koní. Jel bych fotit. No jo, vlastně, ta 1162 to byl největší, no. Prej 9 RX od Brudru, frajeřína, ne? Pa. Tak to tam vlastně do piči. Já děkuju. Ty vej, už ho tam máš, ty. Buzerante. No jo. Kdyby hodně mal, kdyby byl kombajner, vole. Teď se mi to seklo. Jaký? Na mě. No. Tak já si to lehnou. No, pěkný. No tak to je výborný. No. O! Už. Stré, bříza v piči. Takhle jede trošku. Kdo by nejděl se naproti, já to někde se střetnem. Hmm. Ale ne doslova, vole. Musíš na tebe. To jste nemuseli, Míla zase bude brečet. No tak. 9RX od Bruderu, frajeřina. Dobrý ráno. Sorry no. Já se omluvuju mockrát teda, ty šulíne. Můj komentář nepřečte, no tak... Já jsem ho četl, ale proč bych ho měl číst já? Milane... Já jsem ho četl, proč bych ho měl... Milane... No. Víš o tom, že Hitler prohlásil druhou světovou válku? Wow... Ty vole, dej si ten mikrofon z tý prdele už, ty vole. Nemám! Tak ale dělej! Já ho to mám rád! Proč to jeho nedá? V klidu deprese jsou problémy, to si byla nemůže dovolit. Právě že jo. Co? Už ne, už mám superba, už se nemůžu dovolit. Do té doby, když přijde jasně nějaká výplata, tak by to bylo dobrý. Exekutor. Z kolonie ještě budeš dlužit. Jo. Hej. Pane Špěn, víte o tom, že dlužíte v kolonii? To je virtuální měna. A ten exekutor, měna jako měna. Ne, asi. Ne! To se převrátil kretén. Převrátil vůbec, to je něco. Proč jste neaktivoval, ty kundo? Já nic. Savka, kokot. Je to seklo. A je to. Proč se to furt seká do prdele? Je za sračky. Kurva, no vypojilo mi to dobrý. Ne, vypojilo dobrý. Halo, mohlo byste to odseknout, prosím? Tak ale už. Ty čuráku skurvene, věnuj se vole kombajnu a nemrdej se mi do tohohle do píči. Já jdu domů vole. Já to mrdám tady vole už. Já to vypnu. Kurva! Neklikej si! To se to seklo. Já ho zabiju toho kripla. No, spojí zrobilo předušeno. Výborně! No. Dobrý, děkujem vole, no, kokotí z Německa. Já tady jebám domů, co jste. No, děkujeme vole. Ty jdu dom. Já si.
jsem zase pochcel smíchy. Já už ty farmingy v životě nezapnu, vole. Jak ti to nemila, ne? Jsi mě vyhodil na tě čuráku, vy ty hajzle. Plněže. Nemáš tabletku od srdca? Ano. To je správná odpověď. Už já nic ani to nepřipojit. Nějaký ne. Tak myslím, že stream pro všech skončil. To je v prděli. ...26%, pozor na to! No mi to ani nechce připojit, jakoby. Ani mě. 65%? Super, nebylo možné navázat spojit s hrou. Výborně! No, už ani není vidět server, výborně! Pičo, potleskejte si, kokoti, oba dva. Je úplně nejlep, če. No, vole. Jo. Skurve! To je Milan, vole. Ne, asi úplně. Piča, kurva! Nechci zkusit restartovat nedikáč? Tak můžu to zkusit, pane. Na to. Ty otázky, jestli se to uložilo, vole. Když se to neuložilo, tak to budeš sekat sám celý. Jo, teď a na streamu, dokud to nebude, jasný. Já tam nastavený intervaly. Ty tvoje intervaly. Drž hubu, ty ani nevíš, vole, jak bys takové starno zapnul, vole. To není jak, když, vole, to zapneš prodlužku, pičo. Neser, vole. Děkujeme, Honce, za novýho člena. Start. No je to restartované, zvědavé jak dlouho to bude trvat. No vole, píče, to jsou ty servery, vole, jo? Přiměřeně. Dokud jsem bydlel v Brně, jak to jí problémy nebyly, vole. Kecáš, vole, toto je celoevropský problém, to nevidíš? No to, Unie je celoevropský problém, vole. Ne, asi to je Unie pojebaná, vole. Bez tak nám to, vole, vypnuli, vole. Posero, vole, hňupí. Oni si myslí, že protestujem, víš? To vypínají rovnou. Pokoti z Bruselu, vole. Pepe, je tady dobrá otázka. Prně internet? No, docela rychlej, vole. Jo. Jakože rychle padá, jo. Ne. Rychle dává bany. Ahoj, Ondro. Nech Ondru bejt. Aha, to je tvůj oxpok, jo, pod tvýma křídlama, že jo? To je můj kamarád. No jo, ty máš kamarády, jo. Na rozdíl ode mě, no, já vím. Na rozdíl od tebe, jo. No, vy jste jen velik křivý hajzlové, bo já to vím. E co? Hele, mi to nechce... Mě... 0% dlouho. Mě taky, mě to ani nepřestala hrát písnička, vole. Jo. To je u poskytovatele, že pri nějaké útoky odbourávají. A co jsou? No, oni včera byli nějaký hexy, no. Pre a ten Fiala. Aha, mi tam protestoval. No, tak tomu ten server nezapnu. Úplně. Čo, to jsou nějaký skurvený mafiáni, tak pádáme, Johnny. Úplně, že? Ten Fiala s tím telefonem. Halo, Uršulo? Mohla bys, prosím tě, zrušit ty servery a ty farmingy? Oni se chystají protestovat, oni už cvičej! Nejde to! Tak se podíváme, co je na obsah ke stažení. Aha, to byl drsný. Zetor for Krista, děkuju. Nebo to. Nejde to. Podle vypadá. Tyhle komuž děkuje, my jsme si nevšimli. Bez tebe bychom to nevěděli. Jsi úplně nejlepší.
This is the end. To je copyright. A je to v piči. No, je to v prdeli. Ne, v piči. Tak šlo by to, úplně, a tam to není, vole. Úplně že. Náš dedikáč, be like. To je čura. Au. To je čura. Jsi úplně jak v tom slunce, jsi úplně jak v tom slunce senu, ten jak ho tam střelí tím šípem. Au, to bolí. Zavolejte pomoc. Čuráci. Tady žubu. Ano. Ty vole. Ty debile, to je tedy nemilé. Kdo nebyl se ptal na tvůj názor? Ty čuláku. Nikdo se na to neptal, tak se nevyjadřuj. Drž hubu, ty kriple zvadlej. Já si ani nepojde, jaký nějaký útoky tam jsou na to. Prej, jako pořád lepší, když spadnou serviny, když zapomeneš heslo na Steam a pak říká, že tě ukradli. Piče, ale mě ho fakt ukradli, koubiče toho světka, Savka. Co? Já nic nevím. Hej, vy jste fakt kamarádi do nepohody, vole, čuráci, skurvený. Co? Kdo lže nám, lžem jemu, co? Já vám nelžu v ničem. Skoro, určitě, skoro, určitě. Skoro. A co on nám... Co? A někdo se už připojil na ten server, ty vole. No ten hacker, to je Fiala, to je Fiala. To je Fialenko. Ukrajinský ty... premiér je Petr Fialenko. Dobrý, tak teď už ten server ani nevidím, takže... Tak je to dobrý. Je to v suchu. Je to pěkně v prdeli. My vám děkujeme, že jste dneska sledovali tento bezvadný stream. Tento beznadějný stream. To se vám stream líbil, ale ještě tam, ještě, už to zase se objevilo. No, on se objevuje, to... on tam, já ho vidím furt, ale já se nemůžu připojit. Ula. A tohle bombou pro dneče kočíme. Jo? Asi ano. Já se si půl vychce, člověče, na to. Když chce třeba víc, třeba víc, třeba víc, chceš dost. Přesně. Tak já jdu. Táhni. A já odcházím. Nová doba. Host vyhazuje majitele serveru. Oho. To bylo hodně silný slovo z tvý strany, no. Cože? To bylo hodně silný slovo. Že jo? Jedná kretén to neposlouchej vůbec. Sorry no, vole. To jsou ty exekutoři z kolonie. Skuci nevíte, co mám dělat, když mi farming běží pohodě, ale u Fenda z modpack... Modhubu laguje interiér a dělá to i ze toho smysle. Nevím, tak to budeš mít nějaký blbý mod. Přesně, Mark, zase to můžu já. No kdo jiný? Přesně tak, kurva. Do píči. Ušla voda v chladiči. Parada. No tak nám čete a spořídit, co máte v plánu o víkendu. Odpočívat. No ty určitě. Drežobo! Já jsem se ptal chatu, ne tebe. Kriplet vadlej. Nechtěj, abych sasral. No tak dělej, šponuj. Ne. Já ne, já koukám na mori. Jo, aha. Dej s četem, koukáme na mori s četem. Aha. Do lesa. Dělej, Savko, dělej, zaser se, dělej, tak dělej. Tak dělej, ti kujvo. Tak jo, chtěl bych se koukat na stream, tak se koukej. Jo, se koukej. Hrozný ten Fiala, vole, fakt. Pardon. Přehání.
Jo, Milanovi, ten farming dneska jde. Jo, jo. Já bych chtěl pozit, že jsme tam spolu, píče. Držu, ale víte co, já to zatím zapnu tu, vole, tu novou mapu. Jakou novou mapu, ty píčo? No, tu. Děkuju, to jsme se to rozvěděli. Počkej, hledám, agrodešná, vole. Agrodešná, seš kamarád, agrodešná, ty kreténe. Tak. Yeah. This is the end. This is the end. To je v píči. Měla se stavit se John Deere kupsiho. Jasný, jo. Teď to dělám. Přesně. Už to jde server. Jsem na 96%. Ty vole, tak chceš píčat. 100%! Jsem tam! Koubiš vole v sexu. Jsem tam! Jo, jsem tam, to je úplně milá, než jednou zase někdy možná. Spojení s hrou bylo přerušeno. To je úplně jako by to, jak byla úplně. Jsem tam! Není to zrovna úplně. A najednou se probudím, vole, budík ráno, půjde si žiru práce. To je asi. To je na hovno toto. Co jdem hrát? Oporno. Chtěl bych hrát CS-ko, ale já ho nemám. No, já bych šel hrát CS-ko. Zbyla nová streamu, se stala podcast. A to bude Fiala. Přesně. A Milan, je to? Milan, spojení s dělohou bylo předušeno. Ne, ale víš co, Milan to má vždycky takhle. Přijde ráno do práce a chce zkusit pracovat, spojení s prací bylo přerušeno. Ne, asi. Tak bude černá obrazovka. Už nám ukážeš tu mapu, nebo se podbežíme na ty mody. Nevím, nechtěl jsem mi to načíst, asi tam mám nějaký mod navíc. A já už vím, co tam mám, tu reu, píčo, já jsem ji nevymazal, do píče. To je koko, ten... Proto se mi to nemůže načíst. Jo, jsi píča, no, to víš. To tady meleš. Protože mi to nejde načíst s tou reou. No, už se napájám. Já to taky se napájám, už po druhý. No to je hezky, já jsem taky dělal. A já se jdu napájel, jak tam někdo prděl. Víš, co je lepší? On tu reju hodí do koše. A pak se nebude skupit. Jo. To je Milan. Ale už já se připájám. Tam jste vy čuracku, kamuš, no? Já už taky připájám, ale nevím jak dlouho. Já taky. Já jsem to. Už to bude rok. Prezident na špídu. To je doba, že jsem tomu a ty kalkulačce načte. Nazdar. Nazdar, Zendo. Nic, já mu nic nepošlu. Tak to je běžný, to děláš normálně. Jo. Hele, vy čuráci. Takže my jsme čuráci. Dobře. Ale už jsme na serveru aspoň, na rozdíl od tebe. Ty. Já tam jsem taky. Zemo, kde seš, bude. A mapě. Mohu mě zemo, a který. Jo, dobrý, skončil to převrací do Fenda, je to pohoda. Jo, fakt. Jist. This is the end. Fiala zapnul server, jo, no, jsme ho prokoukli, já vám zapnul Fiala server, vole. Takže zkusíme jako hrát, ne. Jako jo. Já to zkusím, až najdu traktor teda. Jo. No, můžeš mi prostě opustit stroj, děkuju. Ne! Ne! Kurva! Pičo, jebaná. Kde? Ne! A proč mi asi vypíráš tu sílu? Já ho zabiju.
vypadám jak kokot. Do píči. Tak když se pěle do zrcadla, jak je to dost mojty jako. Koubíš, ta sička je vaše nebo půjčená. No! No! Řekněme, aj, že je v rámci testování. Řekněme, že ju máme jakoby na rok koupenou. Pak se uvidí. Jasně, Zendo, to jsem zvědavej, no já to je nebudu rozebírat. Já bych něco řekl. A mě se chce něco říct. Dá si. Já bych něco řekl. A já to ji nebudu vytahovat. I ty potahy do John Deere, jo? Ne. Přesně, že tady jsme s tou vleku. Fíjala za půl server. To je blbý. Jedeme do toho, Tome! Počkej, mi se zapla vypla hudba. Nevím, mám udělat GPSku nebo ji uděláš? Pravo ty. Prosím tě, nevytahuj to. Potají do John Deere neposlou do 8-2-8. A ty by byli pro mě, ne pro něho, on je nepotřebuje. Je ustatěj ručníky. Jo. Já mám potahy, vole. Vypraný, vole. Vytepovanou sedačku mám, vole. Měsíc. Tady si naše horečky šli do Polska, no fokus a teď má vytepovanou sedačku, prdama. Ať mi to kámoš tepoval, vole, ty sedačky, vole. A i Paulovi. Aha. To ještě chvíli volá, budete muset doktor tepovat. Tak ty nemáš tepovačku, pičo, vole. Ne, já mám jenom smysl pro mampičismus. No to máš, no, to máte oba, vole. Ano, jak stále. Oba? No, oba. Ten, co neví, co má dělat. Oba kdy? Tři. Nevím, někdy. Kdy, někdy? No, když jsi v práci a nevíš, co máš dělat. Vím vždycky, co mám dělat. Jen se mi to nechce dělat. Je tak. Kolik je to pole? To je uzdí. To ne, tady nejsou kole pole, kolik. Napiš uzdí. Jo, napiš uzdí. Ty pro prdě. A pak Davidovi, já pak řeknu tomu, ať mi vytáhne ty pole, ty názvy a dáme to tam pak do těch polí, ty názvy, na ty pole. Prosím ti. A jak to tam dáš, ten názov? No prej to Němci, jsem koukal, že to Němci mají? Hej. No. No to třeba mají napsaný v té mapě, ne? No, tak místo čísla tam máš to, že jo? Tady, když ty máš očíslování. A nemají to napsaný v PDAčku, jakoby. Je to možný? Počkej, na které mapě to je? Možná Ostekuste, to je ta nová. Ne, to je kecá, nějaká podle reálu, nějaká mapa. Ale mají to napsaný a je to místo těch čísel. Aha. Musím se podrejt na to potom. Je to hotový. Já mám vyřívanou sedačku, ale. Zase prdí. Vaši, nechci nic říkat, já jsem omylem tu... To vysýpal k těch... Je co? Svoje bůl. Když se vykecáš, vole, tak já už budu, vole, spát. Ale je to oddělený, je to dobrý. On to vysypal do bojových sobů, víš? Ale my děláme krmnou směs, vole. No jasný, vole, já si ptám třeba ještě kejdu, vole, hnůj, slámu. Já jsem věděl, Pendreky, že vole, ale že až takovej. No co, no, jsem to rozsypal nic hroznýho. Aši, tak aspoň. No, nic hroznýho, ne? Aspoň vidíte, proč jsi končil v Bednáru, vole, jsem to všechno posral, vole. Počkej, které to je? Milan Uzdi? Uzdi, no. Jo. Milan Uzdi. No, to brzo budu, to bych byl v 45. vole. Já to tady zarovnám a dělej si řádky, ne? Ondra píše, že nečíš nic mám jízdy, a tak já to vypínám. Tududududun. Ano, dělej řádky. Já jdu dělej řádky. Počkej, máme seník, tak já rozbírám. Počkej, ten seník umějí balíky? Jo. Tak já jdu lísovat.
Tak se rozhodni, co budeš dělat? Já jdu lísovat, nech mě bejt. Prodlužovací vlasy a paruky. Co? Kouká na Checklouda a myslí si, že bude mít biznis, vole. Co? Kdo by na toho hňupa koukal, prosím tě? Milan. Já už nekoukám dlouho, já koukám na Agrela. Mám tam suba, vole. A včera jsem dostal u Fetyho suba od někoho. Já nevím, má prachy, vole. Kdo to je Fety? To je debil. No počkej, ale mě to nejde nějak dobré. Slova klouce. Mi připomnělo, jak dneska byl kolega z Manitu otáče borcovi 960, kterou zahodil pod sara do zahrady. Lidi to sedí. Zdár, co říkáte na FS17? Za mě jsou to jedny z nejpovedenějších farmingů po 13. Ty tam jako fakt ty 17 si myslím, že to světlo měli takový vyvážení do realističnosti, jo. Tady tomu na to musíš házet šadery, aby to bylo nějak realistický osvětlení. A to jenom čistě můj názor, jakoby, víš jak. No jistě. Tady Mila nemá názor. Já nemám názor, já nemám právo hlavně na názor. No nemáš. Proto se nevyjadřuju. Ej, co? Pí-pa-pa-pa-ra-pop. Aha. Pa-pa-pa-ra-pop, pí-pa-pa-ra-pop. A vidět, tu liš tak dolů, jo, nechci radit. Ale stream dáme do 9. A dlouho? No to může skončit hned klidně. Tak já jdu do prdele, jako. A nezapomeň, že se mohla vzít dveře. Jo, až nevětráš, píčo. Ale víš, jak to je. Ale pokud to nepříště, až musím jít do prdele. Ne asi. To je Paulí, vole. Kdo se ptal? Na Milanův názor. Nikdo, ale i tak ho řeknu. A i taky to píči. Pravda. Myslím, že byste si mohli vybrat mezi farmy 15 a 17, který by byl váš farming simulator. 17. Koupíš mi se 15 ani nehrál. Ne. Možná 2 hodiny. Když hodně, možná 2-3 minuty u tohohle farmingu. Ale u 70 celý pičo kurva den. Koupíš prý, jak se má Anička. Vím já. Jaký to, co je ti do toho? I balí. Jo, co mi balíš ty? Sejmi ho, vole! Není tvoju! Dělej, vyzvi ho do Clash of the Stars! Ty vole, Clash of the... Jdeš mi do starý, vole! Ačkáš mi starou, debile! GTA San Zemědělec. Vlastně to by bylo skvělé, nebo vyskou byče byla influencerská hvězda konečně, vole. To. Konečně by byl veřejně známá osobnost. Bys byl v Clash of the Stars, vole. To je taková fraška, ty vole. Je, ale vyděláš na dobrý love, vole. To je pravda, ty love by se hodili. Bych tam mohl jít se Zopem, vole, bych docela víc potahal, vole. Zopem a Todem. No já nevím, čo mi to vidě. 84. A uvidíš. Jsem vás viděl ve Fendu. Clash of the Stará. Každý kukut nemůže být influencer. Clash of the Stará. Clash of the Mačkaš mi hade, debile. Víno. A je. Nás by to tak všechny bavilo. Napírat všechno, nabídí.
Milan už blikaj, no, však ještě není na konci zóny. Taky blikaj. Ty nehraješ PUBG, vole. No a hodně ty budou nový update, ty vole, do PUBG, vole, bysme pak mohli zahrát, vole. Je to PUBG. Co to je? Počkej, je ta stračka, kterou už nikdo nehraje, jo, a jo, tak to sorry, to se nezúčastní. Já si bude, že budou nový update. Milan, jde v ní hrát. Yeah, pierdole, spierdole, nichuji. Ale jsem si pak jistý, že jsi mluvil o PUBG? No. Ano. Takhle, sip to tam. Je Milan dnešního sypání. To je všechny pařady. Savka by mohli jít do klešu od flaša vína. Kdyby se z toho poblil a posra, prosím tě, jak posledně. Já bych něco řekl. Nemusí pít jenom pivo, prosím tě. Říká ten, co tam džunděl, vole, toho Jacka, jo, a myslíš si, jak je na sračky? Já se nemyslím se na sračky, vole, já piju, protože mi to chutná. Ne, abych vypil celou basu, vy kokoti. Ale mu taky chutnalo, ta basa. Jo, Samka si se na chvilku zdřímil. Demente. No, co jsi zdřímil, no? Jo, najednou. Já jsem aspoň pil na rozdíl od tebe. Já ale nepotřebuji pít pivo, vole. No a je to, vole, mám plnou debile. No, pogratuluj mi. You first need to start combine threshing, vole. No. Taky threshing, jedem. Kvůli, zarval jsem telefon, tratele. Zarval jsem combine kvůli tobě, vole. Jo, pogratuluji si, no. No to mě pogratuluju, ty píčo. Tak si pobreč, vole. Breč hubu. Děkuju. Proč mi nějaký vratko volá na Instagram, do píči? To zeptej. Kdo ti volá na Instagramu? To jsou milé. Kdo ti volá na Instagramu? Nevím, jaký vratko. Nebudu to ve mne. Já nebudu to brát. Jo, omylem prej píšem, už nechtít. Milan se reinkarnoval Marka Vašu, to je největšího someliéra. Ty vole, tak to nevím, co tady budu dělat. Savka je plný, ale semena, no, to bych tak řekl, no. Já ne, ani. Píš, já jsem to vypluš tu flašku, kurva. Ne po něm. No, tak jdeme na kolu. Ale to tady, vole. Pijeme kolu. Milan smrdí u jednoho stolu. Ale kolik těch průseků budeš, Savko, pít? Já. No. Proč? Za jeden průsek začínáš druhý průsek. Dabit jdeme předtím. Dabit to vyjedete nahoře. No víš jo. Tady ten píča mi stojí na řádku, vole. Ježišmarja, tak se omluvuju teda, no. Že jsem si dovolil stát, vole. To jsi teda dovolil. No. Štěží mi, co nezjebě holka, kterou nemám, vole. Aha. Tak já jí to napíšu, ať tě zjebe. No, když to napíš, no. Kolem který. No právě. To je právě to. Ty. Kokote. Kdyby ti volala Kunda na Instač, počkej, musím si něco vyřídit. To je debil. A Vojto, ty, pošli se prosím tě pozvánku na Discord novou, prosím tě. A stál by, a stál. A kolik, jako kolik. No ne, oni. Já myslím, že by to si, jo, dobrý, no. Furt jenom překáží, furt dokola, furt. Ale mi to, oni to klidně aj zítra to pošli, mi to je jedno.
Jo, vy si furt stěžujete, vole. Ale že byste byli rádi, že mě znáte, to ne. No, že byste projevili... Normální smrtelník, který má zdravý rozum, může být rád, že tě zná. To musí být hodně blbý. Že byste projevili trošku empatie, čuráci. Ty mě nevíc, co empatie je, ale si myslíte zprostý slovo, ale co? Není to zprostý slovo, ale mohli by se trošku projevit. Počkej, empatie. To jsou ti emaři, jak se řešou, ne? To je debil. To já tě říznu klidně, tě pobodám, to nevadí. No, to je mi jasný, že byste mě nejradši pohřbili zaživa, vole. Zaživa ne, to je krutej trest. No a co? No právě proto ne, ať to užiju. No jasný, vole. Utopíme. Jen bych vám pak chtěl rád zjel, že vy nic nezjedíte, jo, vole. No právě proto, že chceme utopit. No, tak to moc nepomůže, vole. Tak co, máme hovno, máme hovno, tak je to úplně. No, no. Prostě se nic nezmění, aby mi klid. David, tady u toho stromu ještě křížek, kdyby se snudil, můžeš ho tady dodělat. To měl být vtip, byl dost špatný. Děkuji, děkuji. Nemáš dáč. Vojto. A jedem. Já si jdu pro pítí. Pro pivo. Pohřbí, kdo by se kupa s dírou za hrabem do hnoje, to je parchant. Čet, vy spíte normálně, čet. Nespíte. Jak to ty? Já nespím. Aha. Já mluvím. Pam, pam, param, pam, param, pam, pam. Pane Špina, máš zapnutou mikrofon? Ano. Mám mikrofon, jestli se mě prdá, já to na OBSku vidím, vy parchanti. Co? To nemůžu říct, kolik ti funguje, kolik mi jede FM v reálu. Normálně, podle legislativy České republiky. To je ono, ty vole, pojď sem, kam jdeš? Já, zde do křeska, vítej tady člene, děkuji. Hoďte ho do jímky a za týden vítáhnu jen hadry. Bude reakce na stream. Dneska rozjedem. Na plný pecky. Ne, to... Pívat a tancovat. Ještě se nenapsal správně, Vojto. Milan umí hovno. To já umím, no. Jo. Arsi parcha... Yes. Ty vole, nikdy nevidím odvoz. Já ho zabiju. Koubič nepodkazl někde? Ne. Já jsem ne? Na poli s váma už. Já vím, no, ten odvoz, když ho potřebuješ, tak tady není, když ho nepotřebuješ, tak kolem tebe krouží jak čáp. Ta mega se fakt kroučí. A s Megou nejezdím tolik, jako tak splnou si nedovolím tolik jet, že jo, tak... Ale ti někde stojíš, vole? Nestojím. A kad si to odveze Savka sám, ne? To. No nic. V reálu se taky nestíháme točit dva. Že my nehrajeme reálně. To jo, to se vyklá víc než Mega 20, to máš pravdu, vole. Malý traktůr, video z lesa bylo minulý týden. Ano, na mapě jsou lesy. Takom to zlesl. Špíňar tam všechno vykácel. Ano, pokradl, vykácel a tak nějak. Jo. No proto mám na superba, že jo? No dítě jo, vole, to je ten dřevní magnál. On to přizná.
co nějak vydělávat musím. Zas tam troubí na poplach. Posledních 8 minut. Cože? Je posledních 8 minut. Cože? Víte cože? No. Je co? Správně. Milane, nelží, ty jsi měl hledat všechno třeba cestědle. Já říkám furt, že lže. No jistě. To počkejte po streamu, co dostanu za čučku, to počkejte. Já nevím za co, ale už nám to kurva řekneš. Jo, aha, takže teď dostanu čočku šmy. To, bacha na to. Sávku, za co jsi čočku, protože já nevím, co dostanu. Na streamu to bylo, že dostanem čočku von a teď zase... Když jsem říkal, že dostanu čočku já, ty pičo, vyčistím si uši. Já jsem říkal, že dostanu čočku. Koubej, co teď řekl. Já nevím, ale absolutně nevím, o jaký čočce mluví, jako já už tady mám hlad, když o tém furt mluvím o jídle. Lebe. Jíš čočku, ty jsi pěkný prase. A co jako? Problém se mnou, ty. Jo. U kura, bober špinarový. Ne, jako zítra s tím nebude. Ale koubič, tebe vidím víc jak Milana, takže on to je v pohodě. No protože my jezdíme za tebe a Lisu, že jo? Ano. Přesně. A jde mi to dobře, že jo? Náda mě. Teď. Jo, to takový asociál, já musím jezdit bez vás, vole. Já pěde, co to kurva je? Pingvin. Pinky. Oh, yeah. Tu. Ne, žádnou těžbu jsme z této mapy nenatáčeli. Budu na té mapě auta, asi ne. Nevím, co je... Zlej, nevyhneme sami. Jo. Možno na té hlavné cestě, co tam hore je potom. Po kroulice není hlavně. Jo, tam vyše, co je. Měl nečápiš tebě teď, že máš OF, no samozřejmě, že má OF. Kde myslíš, že by na to všechno vzal? Samozřejmě. Počkej, OF, není to nahoru to only friendly nebo něco takového. Ano. Co to tam děláš? No co, no co, business, ne? Ty vole, můžeš mi říct, že ten odvoz to píči je? Jedu vole, myslíš, že to je za rohem píčo, nebo co? Ty. Kurva. Ty, koko. Zako, kolik máš nastavenou GPSku, to nesedí. A on nesedí celý, vole. To nesedí. Ta navigace nesedí. Proč? Nesedí. Já mám, kolik mám? 9,5. 9,5 je moc? Není. 9,30. OnlyFans. No, za to mi to nějak nevykazá. No tak jasný, vole, protože on má 9,5 a ty máš 9,3, viď? No. No tak to jsme doma, vole. Já jsi to posral, vole. Já dával automatiku. A mi to vychází, že s ním sám. No to je jasný, že to bude vycházet, že jsi sám, vole. Iba, ty drž hubu, ty kriple. Pičo, to je... To je neuvěřitelný tohle. Co? Chci
tam dám 9.30, ty debile. Poprzlo. No mě je to úplně uprdele. Jdeš hubu, jo? Počkej, teďka musím těch 9.50 vyjezdit, vole, ať se budu na 9.30. Chcete dosít tohle pole, nebo už končíme? Na 10 minut. Děkuji za odpověď. Já nejedlo to je. On ti říkal 10 minut. Je to viděl úplně vylízaný. To kolik si bereš prášku, aby se s nima vydržel? No, no, hodně prášku. Ty vole, to mi spíš s ním, ne? Já s nikým nespím. Milan bere prášku, aby to s nima vydržel. Tak proto mi říkám, že spíš my máme dostat to, ne? Hej, mám to smícha omáčku mikrofonem. Hej. Vařila myšička kašičku pro Milana a buchtičku. Milane, no, prostě, co do píči? A co je, vole, jak se věnuj chatu, ne, do píči, vole, jsi sam... Ty, vole, ty jsi se věnuješ chatu, jo, jsi ne, ne, říkám, věnuj se chatu, jsi nesvěprávnej, nebo ne, co? Ne, vole, ty jsi tady ten, co má mikrofon v prděli, vole. No a co, tak mi ho tam ne? Kurva, vole. Ale v rohu je voně vkaz... Ty se nebo tam vletím. Z minula moc nevoní, no jo, no. Ty vole, oni jsou úplně agresivní, ti borci, že jo? Ne, asi úplně nejvíce jako ten Milan, že jo? No jo, já už jedu, Davide, teď jo. No jo, fůj. Postát holuba, víš, aby mohl. To je dobrý. Hej, co tě furt tak šikanují? Já bych ti uhnul. Pohodě. Udělám tajnou myška věc. Už víme, či je na mě nějaký hodnej, vole. No, to za mě to přejde. Tebe nerazím, ne? Vidíš, Savku, David ani neřve a Milan si toho všimne. No vidíš, přesně. Vůbec se ho nezastávej. David už na to nemá nervy, co? Jo, no, ale če ticho. Měla třeba v sobě mají HHC, tyhle, ty by tohle nepozřeli ani za piču. Co to je? HHC. To jsou takový... Co to je? To jsou takový bombonky. Bombonky mám rád, gumový. No bombon to dělá. Ne, bombon to dělá. Ty jsou z toho celý, ty děti jsou z toho celý pryč? Jo, to jsou ty bonbonky, co dělají potom halucinogenní účinky, jo? Ano. To ještě to nedávají ty naši sudecký pečetě, jako. No. Ty na sudeckou pečeť a týden bych viděl draky u ledničky. Prej pro ně nějaký HHC slabý. Nebojte se, my jsme furt na tom našem starým, dobrým, čistým Mamrdinu. Ano.
Savko, ne, nerozrušuj se, takový jako Milan za to nestojí. Tu. A za morde, ahoj. Kolik máš, Davide, procent? 18. Dám mi sip. Ne, okuž Optuma, kde vidíš Optuma? Na mapě. Nemáme jednou kratu si... No, vlastně myslím toho hrdího Optimus Prime. Sníček! A nikam mě nejezdí. Nejezdí ke mně, ať nechci tady. Naser si, buď si klidně plnej ty, debil albínský, já to jdu vysypat. Ty, hovado. Ahoj, jedu. Vůbec mě to nezajímá a nebereš potom. Mě se... 80% mají jednoho. To je debil. A jsi se jí po něco udělal. No, tak já se nedivím ani. A tak když vole mi nic nechce to. On potřebuje odvoz a on nepotřebuje někoho, být... kdo se urazí a odjede. Já jsem se neurazil. Jak kurva, já to můžu otočit, vole. Ty vole, to nejde otočit do píč. Jste blbcí, pán. Mě taky zvedni, ne? Ne. Ano, já furt už je promenár. Ty potřebuješ odvíz, ne já. A jak mi to je jedno. Já mám ještě do 100%. Kombaj v píči, traktor v píči, všechno v píči. Ty ses neurazil, ale blbost na další, jak vidíš. To je čurák. Wingardium Leviosa! Já jsem to stínu přečíst teda, ale... Dobrý den, kozivený, já jsem galetní jelen. Až tak, jo. Vojedu tě pohledem. Paparadata. Koubiš, prostě jsi někde Harryho Pottera v polštině. Já vím na co, já to na tom TikToku taky viděl to. Expectro Patronum, kurva. Já si. To tam asi je říkaj, no, škoda. Tu. Ale prej, jestli Gigi Booster sloucháváš tu hlavu toho super hrdiny. Jo, super, já mám super demenci. Oh. Hele, kdo by nestrhával toho, tu helmu tomu Downovi? Vydaj všichni. Mám mě to někde převrátit, bambulo. No, převrátit, neboj se však, to není problém. Klidně dej na rovině, jestli chceš. 1, 2, 3, neznám. 5, 6, 7.
klíčku je zas, ne? Už to bude? Ne. Milane, máš nervy, nebo Savka je nasraný z tebe? To on je ze mě nasraný každý den, na něho nemusím promluvit ani. Ano. To převratíš a splne s ním celý server, no? Přesně. Je tahle mapa i na FSO 19, no jasně. Jasně, a i na FSO 9. Tak, už? Jo. Ano. David už to dělá ještě, když byl ve školce, vole. Kdo tam spí? Já? Kurva, nebudu možná hned. Jo, píči, ty čo, špatný, vole. Děkuji, já si pak vyzvednu Lukáši tu nálepku. Kolikrát tu byl Please Link? Mockrát. A ještě bude. To se prosil Link? Pam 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 pam. Já se mu houpe ze strany na stranu, ale mě už se ani nehoupne. No, to je blbý, Matěj. Taková... To je těho poštětá chyba. A je to tam. Jen taková doplňková otázka. Bude záznam. Ondroj, jsi kokot. Ne, smažu ho. Nebude. Když se Ondro zeptal, tak nebude. On se bojí těch pedofilních a židovských tipů. Ne, on se bojí, že by ty naše narážky neměl na se všichni zvyklí, je co? To už je zvyklý. Ty šikanoval celý chat. Mě šikanou i dneska, vole. Ahoj, Davide, ahoj. Nezjeb psa dole, kurva, máč. Rozjebe se. Jezi psa dole, no. A ne dnes, pane Duarte, no. Ano. Co říkám? Co stále, co stále, jak to rozjevím, jak to rozjevím. Po 9. hodině, to už je můj spací čas dávno. Je, jaká šikana. Však, když nikdo nic neříkal, tak si stěžoval. Nestáhneš tu mapu. No, to mě, co je? Povídej, povídej. Ej, co? Ej, co? Už to má dal smůr dosečený. Ne. Ty vole. To jsi posral, ne, vole. Ej, čas, mej, teď něco vapkou. Čas, klizeň. Hoši, mám to na reprákách a mám vzkaz, že mám jenom držet hubu. Takže no. Máma taky drží piču, no. A teď, tak to okamžitě zavřeš a máš zaracha. Sorry Luxi, ale asi jediný Lux, co budeš mi v ruce, bude asi vysavat. Za trest. A od té doby už Lux nebude podporovat na Discord učit. Jasi, chudák. Jdeš tam pítě, Matěna. To je dobře.
Parapava. Přesně, mapu se najdeš na úložtu. Tak to mi ho vidnej! No, gratuluju, no. Ty vole, pojď sem, kam jdeš. Gratuluju, Kubič. Já to musel všem ukázat, že jsem mají taky členem. No, gratuluju. Tak to mi ho vidnej! To je ono! Ty vole, pojď sem, kam jdeš. No a já, vole, že uncup. Ne, se zase nekoukej krajinou, abych si to nepřevrátil, jo? Neboj se, Martine. Lidé mají zvláštní způsob sekání. Vždycky komínem dovnitř. Já? No tak víc Davidu tady není. Tak to vyšlo. No, to jsi mohl udělat jak chceš. Ale je dost možností. Já vám říkám, kdybych já lisoval v reálu, pičo, jak jezdím na navigaci. To je jasný. Ale ty nelisuješ. Ne, asi, já mám takový štěstí, že nelisuju. Zrušta, Luxi, zrušta! A tak Luxi zase to nebudeme přehánět, řekni mamce, ať toho nechá, jo, ať nedělá za gorku, jo. Hej, Melan už nemluví, protože si vypl mikrofon, ty zařve, kurva, a si vypl mikrofon! Milan má asi důležitý hovor z hora. Já to říkal. Ondráš, tam poslal 20 korun, děkujem. Nemůžu. Tarara. Kde, kolik že máš už aut 3 s babičinou Feldou 4? Tak je fofry na těch Feldov. A ta Felda se bude prodávat. Kupím. No, za 60 není problém. Kupím, všetko. V reálu máš nějakou chučí auto Fenda, no, tak mám jenom profi, no. Aha. A mi to nevadí, mi to stačí na to, co potřebuju. Aha. Nesmí se. Aha. Má jenom profi a nemá aspoň premium nebo ultimate, haha. No a co? Ale mám vyžívanou sedačku, aspoň. Aha, na co to bude? Zrážka! V zimě docela to používal jsem v zimě. Hemeroid bolí jak zrá patka, ale pomelo. Kurva, neskazujte mi for Fenda, kurva. Jenže víš, co je prdel? Když si tu vyhřívám sedačku omylem zapneš, protože to má ten čuplík tak úplně na hovno. No to mi ještě nestalo. Koubiči, máš furt ovci? No, sleduj mi na Instagramu a uvidíš. No jo. On asi nedával, ale uvidíš, že tam je. Minulý týden se mi tam dával na fotce. Protože nějaký blbec pojišťovny si vymyslel, že potřebuje fotky. Toho auta. Jsme prcháči, Tome! My jsme to dokázali! Vyšlo to! Tak úplně, že ti e-mail úplně, že? Hej, Kemo! Máš poslední týden na to vyfotit to auto, vole. Podle našich instrukcí. A já úplně, podle jakých instrukcí? Instrukce nikde, samozřejmě, jo. Nikdo mi zde poslal nic. Tak jsem si to jako našel sám. Tahal jsem nějakou aplikaci, ve který to vyfotíš. A najednou tam svítila oktávka, že není vyfocená, říká, a tak kurva, že by mě někdo jako napsal, že to mám vyfocený, nebo že to mám vůbec vyfotit. Tak jsem musel jít, auto vytáhnout z garáže, jo. Ten tam hodil baterku, auto si řeklo, ty ve, co mě budíš, vole, ještě zima, vole, mě bej. Auto jsem napotil, zase ho dal zpátky do garáže. Ty ovce kvetla, co pak je to kýtka? Ty vada, Davide, jak nás tam vychází zase. Kolik mám? No 9.30, jak to, že jedeš nějak jinak? Nevím, než... Aha, já jsem nemal zapnuté. No, když to nezapínej, vole.
Počkej, já to se snad domotal. Já nevím, co děláš. Co děláte, vole, šli? Koubič tady se furt směje na to, co mám Milanu v traktor, ale pak jednou přijde do práce, dostane Forter a bude se smát Milan. No bacha, bylo to naopak, jo? Milan se mi smál, že mám Forteru a najednou si člověk z ní jezdil taky, blbec. To je pravda, no. Také pofry na těch Fordov. Potom klesl ještě níž. Co to bylo, 140? To byla ne, to byla 150, ne, 140. 105, já myslím toho Zetora, toho Hranatýho. Ne Forteru. 95-40. No, tu no. To je ještě horší jak Forter. Co mám za další auta? Ale tak, tak ještě mám z dětství tady v krabici jako nějaký ten Mercedes tam je a... Jo, asi. Jeep tam je a Bavorák a takový, jo. Ale jestli mluvím o tom, jako, co mám jako pojízdnýho jako tady doma, jako takhle. Tak je to jedničkový RSO. Originál, jo, samozřejmě. A Mercedes C-čkovej, 204. Jo, Kubo, má samý dobrý auta. Jo, vole, říká ten, co má tři doma, vole. To neznamená, že jsou dobrý. A nejsou? Pro mě, jo. No tak vidíš, vole. To neznamená, že jsou pro jiný dobrý. Co jako aby byl pro ostatní dobrý, vole, to je dobrý pro tebe, ne? No správně. To je hlavní, vole, a ostatní jsme vysrat, vole. Tak. Nejlepší pojítná je ta ovce 1.6 MPI, ale já ho nemám, vole, to není moje, to je dědovo. Jo. Jsem tam pojízdný. A jedu to má. Ne, teďka úplně dostal děda, ne, jsem teďka dovezl tu Audinu, vole, ze 400 tisícama na hrbu, ne? Za pár peněz a on. Ty vole, to má tolik najetou, vole, to za chvíli budeš dělat motor, generálky, všechno. Říkám, ta přežije ještě tu tvou oktávku, ty vole, mrt, vole, za dva měsíce. Dělal generálku motor na ty 1.6, ne? Komplet, vole, to žralo víc, vole, jak benzínu. Jsem vyndal svíčku a ona to bylo, on to byl volej. Ona se kupala. No, ty to, hele, to byly... Svíčky v mokrý lázni. Oooo, oh, to muselo pálit. Ty velku, ohořila Julieva vana. Koubi, co je lepší, Fortuna nebo Proxima? Eutanázie. No jo, no, jde pomalu, no. Bych to zvrakoval. Ne, asi. 1.6 nemají vůbec právo být na silnici. V jakýkoliv motorizaci. Cože? V jakýkoliv motorizaci. Jako oktávka jedničková, díky, jo. Ne, 1.6 v jakýkoliv jakože v modelový řadě, tak to jsem mi řekl. Jo tak, no tak to jo. V Superba v 1.6, vole, tak jako... A i ty Felici 1.6 stály za hovno. Fortuna nebo Crystal 162-45, samozřejmě ten Crystal. To jsou otázky, jak kdybych ti řekl, jestli Gambrinus nebo Radegast, jako co? Gambrinus. To ty jsi prase. Ty jsi zpráv od Prahy, vole. A ty jsi od to je pravda, vole, tam je to pro jeho dobrý. Já jsem od Alička, já jsem z Alička Brodu, pičo, přímo. No. No, tak jo, už končí být těch bohnic, vole. Tam už jí War taky zruší. Ještě tady je furt. Furt tam je ten rebel. Jasný. Já myslím, že ho rušej. Nerušej. Fortuna nebo zametat chodník. Ty vole, co to je kurva furt za otázky? Přesně, co to je za otázky? To je furt za otázky. Doprava k hovnu.
Ty vole, jsem dál před tebou, abych tam nikdo nejel. Tady tam jel. Jsi na družstvě. Nejsem na družstvě, jsem tady u křižovatky. Jsem u křižovatky. Valtý bažant, tvůj nejhorší pivo, co existuje. Hele Zdeno, já se také zeptám, pil jsi někdy toho českýho zlatýho bažanta? Ne. Protože to se mi zdá, že to je možná lepší, jak to vaše slovenský. Pivo je takový jako milník takovej, že každý si myslí, zlatý bažant je ze Slovenska, ale ten, co se prodává v Česku, tak je z Krušovic. Jo. Znalec, ne, ty vole. Ten český plechovkový dobek, to je ten lahváčový ještě lepší. To mě nevím, kdy, na konci března se asi vydá mapa. Ano. On to musel prodradit úplně na plnou. Ty jsi mu tady říkaj kolikrát. No tak zde no, někdy si ho zkus někde splašit a ochutnej to, protože ten náš jako za tej bažant je takový trošku jako lepší, no. Jako já to nechci zhazovat, jako jo, já mám rád jako hodně pív, jo, krom Gambrinusu. Na staropramenu. Uchči u Morgoši, prej. Ty a ochu, to bylo nejhorší, když jsme přijeli... Okej, Davide, já si udělám fotku. To bylo nejhorší, když jsme přijeli do Tekovských Lužan, ne? S kombajnama. Tam jedna jediná hospoda prostě v okolí, vole. To, jako nebudeme brát ohled na to, že to bylo pár kroků od družstva, jo. Ale byla prostě jedna hospoda v okolí, jo. A oni tam točili staropramen, ty vole. Staropramen, chápeš to? Ne. A hrozně si tam pamatuju jednu... Světlo na vide. Hrozně si tam pamatuju jednu hlášku. Světla. To byla taková doba, kdy tam byly plechovky, který měly... 550 ml, ne? Tak jsme tomu říkali, že to je 500 padina, ne? A prej, to je 500 padina. To vypiješ, kde se tam máš 11. Kurva. Ne, to Starobrno, co mi na to pověš? Hele, Starobrno jak který? Ten bitter se docela i povedl. Ale prostě klasický Starobrno, třeba medium, to já nevím, na mě to moc jako dojde. Yeah! Nejlepší Starobrno, co bývalo. Tady se otočíš, jo? Jasně, teď už ne, vole. Začuráci. Nejlepší Starobrno, co bývalo, tak byl Starobrno Drak. To jako tady chutnalo úplně všem. A oni přestali vyrábět, vole. Hned jsem tady, se vychcet. Hello! Co se vám budu povídat, já jsem těch pív trochu už vypil, no. No jo, taky bych honil makry, kdybych pil, a co? No, tak ty chlastáš, vole. Jo, ne. Ale, víš co, to není jak Milan, víš, vole, ten... Tolik pív, co já jsem vypil za rok, vole, on nedá za život, jako. Tekovské Lužina, to znamená Čechomor. Ano, znamená. Co to je, se podívej tamhle nahoru, vole, 15.49, takhle se končí až mě, ty vole. Špatný člověk. To byla poslední fole. No jasný, vole, tady jezdím hnedka naproti dalším zralejm. Co to je, toto za bordel? Ujva mať. Jako já chápu, že nemáme na družstvě sušku, že máš strach z Rosy, ale kurva, ve 4 hodiny to je trochu brzo. Jo. Ty to říkáš zrovna ty. Že jo. Kdybych si měl vybrat jedno pivo, tak by to bylo co? To je zase těžký. Je to těžký.
No a Valhoši, to je těžký. Vybrat jedno pivo, to co se nedá. Takže co? Prej, vyber si radši pivovar. Milan umřel? Milan šel na záchod, prej, nebo něco takového. Se nemůžu ani vychcát. Ne, já myslím, že sedíš ve sprše, vole, a brečíš, vole. Ne, jo, aby to nebylo, že brečí. Kde seš, Kubi, ještě lisuješ, ještě lisuješ. Já už teď jsem dolisoval, teď letím. Počkej, počkám ještě. A jaký je nejhorší pivo? Můžu říct, že asi za mě Gambrinus 10, ale s tím staropramenem se to docela, jakoby, může vyrovnat. Já radši drahé piva. Tak jako ono drahé pivo není zrovna záruka jako třeba kvality. Třeba jako je Heineken je dražší jak Radegast a Radegast se dá pít a Heineken ne. Tak zase tady nebudeme tady jako zrovna úplně dělat nějaký jako záběry, že čím dražší tím lepší. To je pravda. Že jo. Pořád taky není špatný, třeba Mistrův ležák, jo, to u nás třeba můj kolega považuje za jedno z nejlepších piv, co kdy pil, jo. Jo. No fakt? Jo. A on to fakt není špatný, Mistr Flešák je dobrý. Staročech je nejhorší. Ondro, kurva, ten říkej, že z toho. Že spil Staročecha. Ale kecáš, no. Nejhorší pivo je žádný, vole. Ne. A jo, no, já nejsem moc pivař. Ne, jako, že moc pivu. Jako takhle byla, ne? Stupavar do tebe docela jako... A jako, to je jako... Ale tak víš co, já si dám dva a pak přicházím na borovičku. No právě. A ten Kubi s Stavkem... Ne! To zase já zase radši tvrdej teda, no. Jo, máš tvrdej, a co? No, bohužel ne. Teď nudíš, dáme si borovičku a bude, ano, jak říkáš. Ježi, ale borovičku bych si dal. Hele, zkus někdy sehnat koniferku. Tu koniferum, borovičku, ta není špatná. No, je posadí na prdě, ne, vole. A já jsem vždycky, já jsem tenkrát, když jsem jezdil na to Slovensko, tak jsem mu vozíval jako domů. Ze Slovenska. No a jsem mu přestal vozit, protože jsem na Slovensko přestal jezdit, no tak najednou začal prodávat i v Česku. No. Já myslím, že se to mohli ukončit, stream dnešní. Tak jako asi jo, protože já už jsem zaparkovaný a... Takže, my vám všem děkujeme, že jste si udělali čas, že jste vzali a přišli, děkuji, že jste ji zvolostali až do konce. Jo. Samozřejmě jo. Pod popisu máte odkaz na DLCčko, můžete se koupit i hru z farmingu samozřejmě, tím nás podpoříte jo. Samozřejmě, nebo kód Spinar Farm, všechno velkým, případně... Jo. Voňavky na Instagramu můžete zakoupit, naše. Jo. Kluci, chcete ještě něco říct? Jo. No půjdej. Jo. Při dalším live streamu vás budeme vítat určitě, ahoj. Davide, chceš něco říct? Davide, řekni něco, jo, výborný, krásný. Já nemám co povědět. Nemám co povědět. Jak to jenom říct? Hodně štěstí, hodně zdraví, ať se vám ten klacek staví, čau. Ahoj. Dej ten klacek. Ahoj. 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 A zas tam bude. Nasrat. Prdel taky. Jo.